Chtěl bych vám představit publicistu, vysokoškolského učitele, politického geografa, politologa samozřejmě, pana doktora Michala Farmanceva, a tím tomu předám slovo. Dámy a pánové, přeji příjemný dobrý večer. Já děkuji za pozvání. Pevně doufám, že mě takhle bude slyšet. Pokud bych nebyl slyšet, tak se ozvěte a já se pokusím přidat. My jsme se dohodli s panem kolegou, že se primárně budeme věnovat možnosti rozpadu Ruska, protože to je něco, co se v současnosti hodně skloňuje, někdo s tím spojuje obrovské naděje, já bych se toho spíš bál, pokusím se vysvětlit proč, ale dřív, než dojdeme k tomu, že by se jako Rusko případně mohlo jaksi rozpadnout, tak dovolte krátký jaksi exkurs do věcí, které s tím zásadně jaksi souvisí. A to se vlastně týká vůbec postavení Ruska v systému mezinárodních vztahů, protože Rusko, respektive Ruská federace, je v mnoha ohledech výjimečný jaksi aktér v systému mezinárodních vztahů. Dříve se, než se k tomu dostaneme, jak ještě jednu věc, budu-li mluvit o Rusku, o Rusech a tak dále, já tím nemám na mysli obyčejné nebo řadové občany Ruské federace, mám tím na mysli primárně ruské elity, jo? Abych jako to nemusel se k tomu vracet. Takže Rusko v mezinárodních stazích, proč my tady na západě Rusku nerozumíme, mimochodem proč potom taky Rusové případně nerozumí nám. V letošním roce shodou okolností uplynulo 100 let od vzniku Svazu sovětských socialistických republik, 30 let od rozpadu tohoto státního útvaru a 15 let od Putinovy řeči v Mnichově. Co to byl Sovětský svaz a že vzniknul, že rozpadnul, to všichni víme. Mladší to znají, řekněme, z nějakých dějepisných přednášek nebo něco takového, ale takhle, jak koukám tady do toho publika, řada z nás si to ještě pamatuje. Teda ne ten vznik, ale ten rozpad určitě ano. Ale Putinova řeč v Mnichově, co to bylo? V roce 2007, v době, kdy to vypadalo, že Vladimír Putin, který v tu dobu, přesně řečeno v roce 2008, mu končilo jeho první jaksi dvojité prezidentské období. Ruská ústava tehdy říkala, že prezidentem Ruské federace někdo smí být maximálně na dvě po sobě jdoucí čtyřletá funkční období, tak jak to známe ze Spojených států. Tak v roce 2008, na jaře 2008, měl Vladimír Putin končit. A v roce 2007 byl pozván na bezpečnostní konferenci do Mnichova. A Mnichovská bezpečnostní konference, to je největší akce tohoto typu na světě, kam se každoročně prostě sjíždí jednak politici, jednak akademici a potom samozřejmě novináři, kteří se věnují bezpečnosti a bezpečnostním vztahům. A pokud jde o Vladimíra Putina, tak ten tam byl tedy v tom roce 2007 pozván s tím, že se vlastně tak jako ti, co to organizovali, domnívali, že se mu tam tak jako řekne naschledanou a tím, jak si, že on odejde z té světové scény. No tak vidíme, že se to nestalo. Ale co je podstatné, v roce 2007, když byl Putin v Mnichově, tak on tam tehdy pronesl řeč, jak si v jejímž důsledku tam shromážděným evropským, případně americkým jak si odborníkům na tu problematiku mezinárodních vztahů, jak si klesla brada. Připomenu jenom, že Ruská federace tehdy byla, v zásadě se dá říci, plnohodnotně integrovaná do systému nejen mezinárodních vztahů globálně, ale zejména těch evropských. Rusko, které prošlo vlastně velmi komplikovaným, turbulentním, tehdy paradoxně, vlastně nenásilným, ale o to možná komplikovanějším tím transformačním procesem, který se týkal jak ruské ekonomiky, tak se týkal ruského politického systému, tak se podařilo vlastně v tom období zejména 1999 až 2005 Rusko velmi jaksi zásadním způsobem začlenit do existujících euroatlantických nebo evropských struktur. Připomínám jenom v roce 2001 došlo k těm známým útokům na New York a Washington, že jo, 11. září. Na to tehdy Rusko, respektive Putin, špičkovým způsobem dokázalo zareagovat. Putin těm otřeseným Američanům dokázal nabídnout jaksi pomoc, nejenom v té symbolické rovině, že jim jaksi nabídnul, že kdyby něco potřebovali, vyjádřil jim soustrast, ale on jim jaksi dal k dispozici jako skutečně velmi praktickou, hmatatelnou pomoc,
pomoc, protože jaksi ti bojovníci Al-Káidy v čele s Usámou bin Ládinem našli tehdy politický azyl v Afghánistánu a Rusové z důvodů, které jsou na bílé dni, prostě s tím afgánským teritoriem měli obrovské zkušenosti. A od roku 2001 následoval v té mezinárodní aréně jeden Putinův bezpečnostní a zahraničně politický úspěch za druhým. To je věc, která je strašně důležitá. Putin nabídnul Američanům pomoc, ta pomoc byla s vděkem přijatá a v důsledku toho tehdejší americká administrativa, jim čele stál prezident George Bush mladší, tak se úplně změnilo vlastně nastavení vztahů mezi USA, tou vítěznou supervelmocí studené války a Ruskou federací. A Putin slavil jeden zahraničně politický triumf za druhý. Například v tu dobu na tom Rusko, nebo předtím 11. zářím, na tom Rusko nebylo moc dobře, pokud šlo o vztahy k západu kvůli válce v Čečensku. Ta válka v Čečensku, jak první, tak zejména ta druhá, která potom probíhala už jako pod Putinovým bezprostředním dozorem, byla mimořádně brutální. Chovaly se tam ruské ozbrojené síly podobně, jako je teď máme možnost vidět na Ukrajině, respektive v Sýrii. A tady to vyvolávalo na západě obrovskou vlnu kritiky. A přišlo 11. září a tahle ta nabídka pomoci Američanům a čečenský problém byl vyřešen. Tam se i nadále válčilo. Tam i nadále umírali lidé. Ale Západ díky tlaku Spojených států prostě řekl, my toho Putina potřebujeme a přestaňme se o tom bavit. A Čečna jako problém zmizela jako z agendy. Rusko pořád dával najevo, helejte se dobře, tak něco se stalo, Sovětský svaz se rozpadnul, ale teďka vidíme, že v roce 1999 Česko, Polsko a Maďarsko vstoupili do NATO. My vlastně nevíme, co se děje. A byla vytvořena z brusu nová a velmi funkční záležitost Rada NATO-Rusko. A Rada NATO-Rusko, to byl úplně nový formát, kdy Rusko bylo jakoby pozváno do Bruselu, že jo, kde je centrála NATO. A ruští diplomaté byli přítomní na všech jednáních aliance, u kterých si přáli být přítomni s výjimkou některých jednání, které se týkaly skutečně těch vyhrozených a důvěrných informací. Jinými slovy, představte si, kdybych to měl přirovnat k životě v nějaké domácnosti, že Rusové mohli do sklepa, mohli do kuchyně, mohli do obýváku a mohli by s váma sledovat televizi, jedině kam byste si je nepouštěli do ložnice. Zhruba tímhletím způsobem fungovala Rada NATO Rusko. Ve snaze jako to Rusko uklidnit a říct, podívejte se, vy jste tady u všeho, co se vaří a co se konzumuje, jenom teda u některých těch procesů, které jsou naše a které jsou v úvozovkách intimní, tam vás nepustíme. Ale co je podstatné, cokoliv tady děláme, tak vy vidíte a můžete si sami přímo na místě vyhodnotit, jestli vás to ohrožuje nebo ne. Už od roku 1998, to se týkalo ještě Jelcina, bylo Rusko součástí skupiny G8, osmi největších ekonomik, kam sice Rusko z hlediska svého ekonomického výkonu tehdy nepatřilo, ale stalo se součástí G8, primárně proto, že si od toho zase Američané, Britové, Francouzi, Němci slibovali, že Rusko, kterému se tehdy hospodářsky vůbec nevedlo, tak když bude přizváno jako do téhleté exkluzivní společnosti, že statusově budou mít dobrý pocit. V roce 2005, 9. května 2005, můžete si to případně vygooglovat, že 9. květen, nejdůležitější den jakoby v ruském politickém kalendáři, slavnostní přehlídka na Rudém náměstí. A 9. května se vlastně podařilo Putinovi do Moskvy pozvat v uvozovkách celý svět. Americký prezident Bush, tehdejší francouzský prezident Chirac, německý kancléř Schröder, Britové tam byli zastoupeni jenom tehdy ministrem zahraničních věcí, protože ministerský předseda byl nemocen. V zásadě jako celá světová diplomatická politická elita přijela do Moskvy, protože bylo kulaté výročí konce druhé světové války. A vypadalo to, že ty vztahy mezi tím západním společenstvím a Ruskem jsou v zásadě jakoby úplně jako pohodové, Rusko šlo ekonomicky nahoru, protože v tu dobu, to se zase můžete kouknout, že šly velmi nahoru ceny energetických surovin a tak dále a tak podobně. A přišel rok 2007
vracím se k tomu Mnichovu, Putin přijede do Mnichova a tam těm shromážděným primárně západním diplomatům a politikům a analytikům řekne všechno, co se stalo v Evropě z hlediska fungování evropské bezpečnostní architektury s výjimkou sjednocení Německa je špatně. A to byl obrovský šok. A pokračoval dál, teď to budu jenom volně parafrázovat. My jsme až dosud byli sticha, protože jsme byli slabí. Teď se cítíme být silnými a říkáme, že všechno je špatně. To znamená, najednou v tom roce 2007 se skoprnělí reprezentanti tam těch evropských zemí dozvěděli, že z ruského pohledu je například špatně to, že Česko, Slovensko a tak dále byly přijaty do NATO, že v roce 2004 proběhlo to velké rozšíření Evropské unie. Proč? Protože údajně to Rusku vadí. A na dotaz, ale proč jste se neozvali, přišla ta odpověď, protože s váma se nedá jednat. S váma se dá jednat jenom tehdy, když jaksi my jsme silní. Dokud nejsme silní, dokud jsme byli slabí, vy byste si stejně dělali, co chceme. Teď jsme silní a protože jsme silní, tak teď nás musíte začít brát vážně. To byl rok 2007. Mimochodem, v roce 2003, jak jistě víte, Američani vtrhli do Iráku. Jeden z nejproblematičtějších kroků jaksi všech amerických administrativ za 20. respektive 21. století. Víme, že se tam tehdy Američanům podařilo velmi rychle vojensky zvítězit, ale co se jim totálně nepodařilo, bylo to, k čemu se tam zavázali, to znamená ten state building, ta představa, že se z Iráku vlastně vytvoří ta moderní, demokratická, vzorová, blízkovýchodní nebo arabská demokracie, že jo, to skončilo jaksi totálním problémem, totálním krachem, pardon. A co je podstatné, Rusko s tímhle třeba v OSN dávalo najevo, že má problém, ale v zásadě jako s těmi Američany dál spolupracovali. Konec konců v tom roce 2005, jo, 2003 tam Američani vtrhli a v tom roce 2005 pozval Putin toho Bushe na to Rudý náměstí a ten Bush tam přijel a tam jako si podávali ruce a byli to velký kamarádi. A v roce 2007, letos to máme 15 let, výročí Putinovy řeči v Mnichově. A to je začátek problému, jejichž jakoby konec. Teď sledujeme, respektive od února sledujeme v podobě vlastně ruské invaze na Ukrajinu. Mimochodem, když Putin řekl, že s tím Rusko má problém a že prostě jakoby Rusové mají pocit, že my tady na západě se jim nevěnujeme dostatečným způsobem, že jaksi se s námi nedá jednat, že jenom když je Rusko silné, o rok později, v roce 2008, summit Severoatlantické aliance v Bukurešti, v Rumunsku. A na bukureštský summit přijela tehdy ukrajinská a gruzínská vláda s jako vlastně připravenou žádostí o vstup do aliance a bylo to odmítnuto. Proč to bylo odmítnuto? Protože tehdejší francouzská a německá politická elita řekla tomu americkému prezidentovi a americká administrativa tím stála, tak jim řekli, hele, slyšeli jsme, co nám na podzim řekl Putin v Mnichově a nepřipadá v úvahu, aby Ukrajina a Gruzie byly přijaty do NATO, protože prostě Rusko to nechce a my Rusko potřebujeme z důvodů jako ekonomických vazeb a tak dále a tak podobně. Jiný myslel je Putin, který se mezi tím už přestal být prezidentem, že stal se z něj ministerský předseda, Putin slavil další obrovský triumf. Ale furt mu to jako nestačilo, furt toho bylo málo, furt chtěl něco jiného, až jsme se dostali tam, kam jsme se teď dostali. A teď vidíme, Rusko je až po uši vlastně uvízlé ve válce na Ukrajině. Čertví, jako kam se ta válka vyvine, vidíme, že z hlediska vojenského se jim příliš nedaří. No a teď je otázka, tím se vlastně dostáváme k tomu hlavnímu tématu, jestli jako je možné, že se to Rusko rozpadne nebo ne, a když se rozpadne, tak co se bude dít a tak dále. Upřímně řečeno, Rusko se rozpadnout může, proč by nemohlo? Jako států, které se rozpadly, jako když se podíváte na historii mezinárodních vztahů, tak zjistíte, že takových příkladů jako je tam hafo. Čas od času to tak prostě bývá, že něco jako vznikne, začne se to zvětšovat, roste to, pak to narazí na nějakou mez toho růstu. Chvilku se to drží, přičemž ta chvilka může trvat desetiletí, ale třeba i staletí a pak se to zase začne zmenšovat. To je něco, co potkalo britské impérium, co potkalo francouzské impérium. To je něco, co se stalo tomu jedinému impériu, jehož součástí jsme byli my, a to bylo Habsburská říše, později Rakouské císařství, později Rakousko-Uhersko. Není žádný důvod, proč by se to nemělo stát Rusku. A teď je otázka, jestli rozpad Sovětského svazu byl tím rozpadem impéria, anebo ne. Dá se říci, že ano,
že všechno to, co nebylo ruské, už jakoby je samostatné, že máme nezávislý Kazachstán, Uzbekistán, Turkmenistán a tak dále a tak podobně. Nicméně uvnitř toho, co se dneska nazývá Ruská federace, žije ještě pořád asi 200 národů, z nichž některé prostě říkají, a my už s nima být nechceme. My máme taky nárok jako právo na sebeurčení a tak dále a tak podobně. Jinými slovy, potenciál pro nějaké další teritoriální štěpení tady je. Otázkou znova zdůrazňuji, a nemám na ní pochopitelně vyčerpávající odpověď, je, jestli by to bylo dobře nebo jestli by to bylo špatně, kdyby se něco takového stalo. K tomu se dostaneme za chvíli, ale pojďme se teď podívat na to, co vlastně by pro nás mohlo být zajímavé z hlediska toho možného ruského rozpadu. Rusko se dneska oficiálně jmenuje Ruská federace. Federace to není ve skutečnosti, je to federace pouze na papíře, ale to je jedno. Skládá se z 85, když přijmeme jakoby ruskou optiku, tak se skládá z 85 federálních subjektů. Těch subjektů je 6 různých typů. Jsou tam republiky, ty optikou ruské ústavy, která ale platí jenom na papíře, mají nejvíc kompetencí a pak jsou tam další vlastně federální subjekty. A co je pro Rusko jaksi obrovský problém, je ten, že ten obrovský prostor přes 17 milionů čtverečních kilometrů území, Ruská federace je i nadále prostě bohatě nejrozlehlejším státem v systému mezinárodních vztahů. Jenom pro ilustraci, že na druhém místě je Kanada, a Kanada se ještě pořád do Ruska vejde téměř dvakrát. Zdůrazňuji téměř dvakrát, už to není úplně, ale v zásadě se dá říct, že Kanada je poloviční ve srovnání s Ruskem. A na té obrovské ploše žije, a teď je otázka kolik, protože zase záleží na tom, jestli počítáme i ta okupovaná území, Krym, Sevastopol, případně to, co je na východě Ukrajiny, ale je to něco od 143 do asi 148 milionů obyvatel. Zhruba tohle to je ten interval, záleží na tom, jestli bereme ruská čísla nebo čísla nějaká. Více než 2/3 těch obyvatel žijí v evropské části Ruska, to znamená, to je co, vlastně to, co je mezi Ukrajinou a Uralem, a zhruba ta zbylá třetina žije v té oblasti Sibiře a Dálného východu. Ten nesmírně rozlehlý prostor je, pokud jde o hustotu obyvatelstva, vlastně velmi řídkým způsobem osídlen. Tam jsou obrovské prostory, kde prakticky vůbec nikdo nežije, což je u velkých států do značné míry standardní. Najdete takovéhle prostory v Brazílii, to je samozřejmě primárně amazonský prales, najdete takovéhle prostory v Austrálii, kde je toto nehostinné vnitrozemí, v podobně jako v případě Ruska tohle to platí velmi podobně pro Kanadu, kde drtivá většina Kanaďanů, odhaduje se to něco na 80-85% Kanaďanů, žije do vzdálenosti pouhých 200 km od jakoby hranice se Spojenými státy. V zásadě se dá říct, všichni Kanaďané žijou na jihu, teda on to žádný jich není, ale prostě žijou na jihu u Spojených států a ten zbytek Kanady je prázdný. A Rusko je na tom podobně. Co je ale pro z hlediska tématu možného rozpadu ruského impéria nebo Ruska důležité, tak to je otázka demografického vývoje. S výjimkou Japonska, žádná jiná důležitá země ve světě, a teď prosím pozor, říkám důležitá země, to znamená země, která má potenciál, aby se starala nejenom sama o sebe, ale i o to svoje okolí, což Rusové dělají. Víš to, co se děje na Ukrajině, tak nemá tak zoufalou demografickou situaci, jako má právě Ruská federace. Když se podíváte na tohle, tenhle ten obrázek, tak tomu se říká populační pyramida. Ona to upřímně řečeno není pyramida, ono to spíš vypadá jako vánoční stromeček, takový divnej, ale to je jedno. V levé části obrázku narození muži, a teda nebo chlapci a žijící muži, v pravé části obrázku děvčata a ženy. A všimněte si jedné věci. Pokud jde o porodnost, tak vidíme jednoznačně, ta křivka to krásně ukazuje, že porodnost se v Rusku vytrvale snižuje. To je něco, co podle řady demografů je běžné pro všechny vyspělé země světa. Rusové říkají, my jsme taky vyspělá země světa. A říkají, podívejte se do Itálie, podívejte se do Německa nebo konec konců do Česka. Nicméně, tohle jsou země, Česko je toho dobrým příkladem, které díky migraci rostou. Jo, my už nejsme schopni naší vlastní porodností udržet na to, aby jsme jako zvyšovali počet obyvatel, ale díky příchodu migrantů z různých částí světa, tak jsme v posledních 5-6 let každoročně 12 až 15 tisíc jako v plusu.
V Rusku tohle to nefunguje. Navzdory tomu, že tam i je ten přítok migrantů ze zahraničí, tak ten, jako to úmrtí a nízká, nebo úmrtnost a nízká porodnost způsobují, že ruská populace se neustále zmenšuje. A teď, co je tam důležité? Vidíte, že tady, v téhleté části obrázku, je tmavší, výrazně tmavší, ta levá část, to jsou narození chlapci. A říká se z demografického hlediska, že u všech normálně se vyvíjejících společností, a je úplně jedno, jestli to je v Latinské Americe, v Africe, v Ázii nebo v Evropě, se rodí o něco víc kluků než děvčátek. A říká se tomu, že to je pravidlo 105, někteří říkají dokonce 107 v těch zemích, které mají nejdynamičtější populační vývoj. Že na každých 100 narozených holčiček je 105 až 107 narozených kluků. Ale protože muži mají nižší průměrnou délku života, tak vždycky v těch nejvyšších patrech té populační pyramidy nebo toho tvaru, co tam máme, tak tam začnou dominovat ženy. Ale podívejte se, kde začínají dominovat ženy v Rusku. Ty tmavé, ať už v tom modrém nebo v tom červeném poli, ty tmavé plochy, to je, když bychom to podle té osy jako dali dohromady, tak vidíte, co jako v uvozovkách přečnívá. A vidíte tady v těchto těch jakoby momentech toho grafu začínají nejprve jako jemně, ale potom čím dál tím víc převažovat ženy. A tady už potom vidíte, že ten převis žen je poměrně jako velice výrazný. Rusko se z demografického hlediska stává zemí, ve které začínají dominovat stárnoucí a starší osamělé ženy. A teď je otázka, čím je to způsobené. Tam úplně nahoře, tady tohle, to je ještě dopad druhé světové války demografický, kde víme, že jak to na ruskou, respektive sovětskou společnost dopadlo. A podobně otřesně z demografického hlediska v Evropě se to ještě projevilo na Balkáně, zejména v prostoru bývalé Jugoslávie a potom samozřejmě v Polsku. V tom postsovětském prostoru ještě hůř, nežli vlastní Rusko, bylo postiženo Bělorusko a Ukrajina, kde vlastně ta fronta mezi nacisty a bolševiky se jako nejdynamičtějším způsobem proměňovala, tak ty jsou na tom podobně. A pak tady vidíme to, co nastává, že po každé velké jako takové katastrofě baby boom. No a pak vidíte, že to, co se po válce druhé světové narodilo, tak oni měli o něco méně dětí, ale protože tady jich bylo hodně, tak tady potom zase byl další baby boom, ale pak nastalo tohle. A všimněte si, že tenhle propad je obrovský. Tady a tady. A to jsou 90. léta. To je reakce na rozpad Sovětského svazu. A ruští demografové a sociologové a ekonomové a politologové zatím stále marně hledají vysvětlení, jako co se tady stalo. Proč z hlediska demografického ruská společnost na rozpad Sovětského svazu zareagovala tímhletím způsobem? Protože tohle nedává smysl. Tohle to vám udělá velká masivní válka typu druhá světová. A víme, že ta tam neproběhla. Ale přesto se ruská populace začala chovat tímhletím způsobem. Existuje v souvislosti s tím demografickým chováním vlastně tvrzení, že to, jestli lidé mají děti tam, kde žijí, že to je možná ne politicky uvědomělý, ale je to takový, řekněme, intuitivní projev důvěry anebo nedůvěry tomu, v jakém státě žijete. No, jestli si dovolím mít jako dítě, protože přivést jako dítě na svět v tom z toho hlediska sociálního nebo sociologického znamená prostě, jako jestli mám pocit, že ty podmínky jsou jako možné nebo nejsou. S největší pravděpodobností ruská populace tady dala najevo, že to, co se tam začalo dít v těch devadesátkách, ale co pokračovalo i potom, takže moc velkou důvěru ve svůj vlastní stát nemají. A teď jde o to, že tyhle ty generace, které jsou bezprecedentně jako malé, málopočetné, tak ty by teď měly mít děti. A jak vidíte, oni je zase mít moc nechtějí. K tomu je zapotřebí přičíst emigraci. Rusko patří mezi země, ze kterých
rok od roku víc a víc lidí odchází směrem do zahraničí. Teď zrovna, že jsou toho plný sdělovací prostředky, spekuluje se o tom, jestli jich bylo 200 tisíc nebo 260 tisíc, ti muži, kteří nechtějí být odvedeni do ruských ozbrojených sil. Plus za první pololetí letošního roku, podle údajů Rostatu, což je ruská statistická autorita, jako je náš český statistický úřad, tak odešlo z Ruska 400 tisíc lidí. Neexistuje země, ze které by odcházeli jako první ti, kteří k tomu mají objektivně nejhorší podmínky. Vždycky jako první odcházejí lidé mladí, vzdělaní, zdraví, ti, kteří mají jakoby představu, že když odejdou, tak jsou tam schopni se ovlivnit. To znamená lidé, kteří mají třeba v současném světě IT vzdělání, kteří jsou jazykově vybaveni, kteří mají nějaký kapitál, se kterým můžou fungovat. Vždycky ti, kteří zůstávají, jsou lidé staří, samozřejmě velmi malé děti, které jsou závislé na rodičích, ale jinak lidé staří, se základním nebo nižším středním vzděláním, bez sociálního, respektive ekonomického a intelektuálního kapitálu. To je tohle v ruských podmínkách. To, jak jsem říkal, že Rusko se stává čím dál tím viditelněji zemí starších, respektive starých, opuštěných žen, tak tím je tenhle ten trend ještě posilován. A tohle je věc, která z hlediska možného rozpadu Ruska je hrozně důležitá, protože ta země ztrácí ten nejdynamičtější, nejvitálnější fenomén a tím je populace. Vzhledem k tomu, že je těch Rusů 142 až těch 148 milionů, tak ten základ ještě pořád tak robustní, že je naivní se domnívat, že prostě za 14 dní je vymalováno a jako celý to spadne. To je samozřejmě nonsens. Ale ta optika těch čísel v tomto ohledu je naprosto neúprosná. Plus, a to do těch grafů ještě není promítnuto, protože tohle jsou oficiální data, na Rusko dopadla naprosto zdrcujícím způsobem pandemie covidu. Víme, že ve Spojených státech, které dneska mají více než dvojnásobnou populaci oproti Ruské federaci, takže ve Spojených státech je něco přes 800 tisíc mrtvých na covid. Rusko deklarovalo, že má nějakých 36, 38 tisíc mrtvých. A realita bude taková, že těch lidí pravděpodobně zemřelo v důsledku covidu na milion. A to se tam taky někde jako propíše. Vzhledem k tomu, že ten covid nejvíc jakoby řádil mezi těmi zase vyššími jako, nebo staršími ročníky, tak to říkají jako lidé, kteří jsou hodně utrlí, řeknou, no dobře, tak budeme mít jako takový problém s penzijním zabezpečením, s penzijní reformou a tak dále. Ale s tou společností jakožto s celkem to zaručeně něco jako udělá a zatím nevíme, přesně co. Tak to je jeden fenomén. Druhý fenomén, který s tím velmi úzce souvisí, je otázka toho vlastně, co je Rusko zač z hlediska vlastně toho, co my si o tom myslíme. Já jsem tady použil ten termín impérium, ruské impérium. Sovětský svaz byl pokračováním ruského impéria jinými prostředky a Ruská federace je pokračováním Sovětského svazu jinými prostředky. Impérium má několik základních charakteristik. Tou první charakteristikou je, že impérium je velké, rozlehlé. To je tady naprosto jednoznačným způsobem splněné. Druhou charakteristikou impéria je, že je lidnaté. Sice vidíme, že jako těch lidí tam ubývá, ale furt jich je tam hodně. Třetí charakteristikou impéria je, že impérium vzniká a je udržováno násilným způsobem. Ta míra násilí a intenzita násilí se samozřejmě liší, ale impérium vytvoříte a udržíte násilí. Minimálně na začátku tamto násilí musí být, protože prostě musíte ty oblasti jako dobít a připojit ke svému území. To je něco, co je v Rusku samozřejmě stoprocentně přítomné. Bylo a je. Další charakteristika impéria. Impérium je multietnické a impérium je multikonfesní. Velice často ta impéria mývají potom i tu jakoby další složku, že pod tou imperiální konstrukcí jsou lidé, kteří nejen patří k různým etnikům, nejen vyznávají různé náboženství, ale také jako velice výrazně mají jinou barvu pleti. To je fenomén, který v Rusku příliš neplatil, protože to impérium se rozvíjelo vlastně sice v obrovském, ale velmi si podobném jako regionu světa, ale multietnicita a multikonfesionalita, to je něco, co pro Rusko platí stoprocentně.
A v dobách existence ruského impéria, ono to odtud z Evropy nebylo vidět, respektive zejména ze střední Evropy, kde jsme byli my, to nebylo vidět. A v dobách Sovětského svazu se o tom moc nemluvilo. Ale vždycky se dá říci, že ruské impérium, respektive Sovětský svaz, respektive dnešní Ruská federace, že to je obrovský stát, kde jsou velice silným způsobem přítomny dva fenomény. Z hlediska etnického, slovanské obyvatelstvo, pro zjednodušením říkejme Rusové, a potom obyvatelstvo, které je turkické. Ty turkické národy jsou v té oblasti někdejšího ruského impéria přítomny na mnoha částech, třeba střední Asie. To jsou všechno turkické národy. A uvnitř Ruska ty turkické národy, nebo jim se tam říká turkicko-tatarské národy, tak to jsou Tataři, Baškirové, a další žijící zejména v Povolží, což je tahle ta část Ruska. A ty turkické národy jsou dominantně muslimové. Být muslimem to neznamená být saudským Arabem, jo? Nebo něčím takovým. Prostě islám je velmi variabilní, podobně jako křesťanství. Že víme, že máme křesťanství západní a východní a teďka to se nám všechno dělí na celou řadu těch podskupin, takže ani islám není jaksi homogenní, ale v Rusku tenhle ten fenomén je hrozně důležitý. A tady vidíte, kde všude v Rusku je přítomen islám a zjistíte, že islám až na výjimky je tam přítomen téměř všude. A pak vidíte, že čím sytější tedy ta zelená barva, tím víc muslimů tam je. A vidíme tady právě nejintenzivněji přítomnou tu zelenou barvu islámu v regionu Povolží a přirozeně potom na severním Kavkaze. Přičemž ti muslimové žijící na severním Kavkaze, ti jsou nejznámější, to jsou že jo, Čečenci a to je prostě něco, co dolehlo i k nám právě první, druhá čečenská válka a tak dále. A ruské impérium se snažilo manažovat tyhle ty dvě jakoby složky, ti etničtí Rusové, nebo takzvaně velkorusové pravoslavní, ti byli na vrcholku té pomyslné pyramidy, protože takový byl i car, ale panovník zároveň byl i vládcem pro své muslimské podané. Mimochodem, kdykoliv Rusové dobili nějaký muslimský stát, typicky třeba Chanát Kazaňský, tak ruský car se stával zároveň i chánem, čili v jeho titulatuře bylo, že to je car ruský, král polský, velkokníže finský, blá, chán Kazaňský, chán Astrachaňský, chán Krymský. To je něco, co vám umožňuje jakoby do sebe absorbovat tyhle ty fenomény a částečně tím pádem tlumit politické a další rozpory, protože takhle prostě funguje každé impérium. Když potom se zhroutilo ruské impérium a vzniknul Sovětský svaz, tak tam byl problém, jak s tím najednou pracovat, ale tam to pro změnu vyřešili tou ideou internacionalismu. Žádní Rusové, Ukrajinci, Tataři a tak dále, všechno sovětští lidé, všechno proletáři všech zemí, blá. Čili tam jakoby to sovětské impérium se snažilo na tyhle ty věci programově, jakoby se s nimi pokusili vypořádat tím, že jakoby je ignorovali. Ono to nevyšlo, ale to je něco jiného. Pokud jde o současnou Ruskou federaci, tak kdykoliv Putin mluví, a mluví vlastně 23 let o těchto tématech neustále, tak vždycky zdůrazňuje, že Rusko je multietnická, multikonfesní země a že je zapotřebí, aby v Rusku se prokazovala úcta křesťanům, židům, buddhistům, muslimům a tak dále. A proč je to pro nás důležité? Tyhle ty zelené oblasti, kde je nejvíc muslimů, a to souvisí úzce s tím předchozím tématem, to jsou ty regiony v Rusku, které mají přirozenou pozitivní jakoby, vývoj té porodnosti. To jsou jediné oblasti v Rusku, kde počet obyvatel roste. A v některých jako velmi dynamickým způsobem. A ruští demografové spočítali, že kolem roku 2050, což je v zásadě už jako na viditelném horizontu, dojde v Ruské federaci k tomu, že počet etnických Rusů se smrskne někam na úroveň 49 až 50% a všechna ostatní etnika, těch zhruba dalších 199 etnik, které tam žijí, tak dají dohromady ten zbylých 49, 50 nebo 51%. Když se rozpadnul Sovětský svaz, tak etničtí Rusové jednoznačně dominovali. Jejich dominance byla někde kolem 85%. A od roku 1991 do horizontu 2050 se z toho stane těch 40
9%. To pro tu společnost nevyhnutelně bude znamenat obrovský problém, protože oni, podobně jako v dobách Sovětského svazu, pozdního Sovětského svazu, najednou začnou řešit to, že vlastně v tom, co považují za svoje, tak přestávají být tím většinovým prvkem. Mimochodem, když se rozpadnul Sovětský svaz, tak ten měl tehdy přes 280 milionů obyvatel a těch, že měl tenkrát 15 republik a těch 14 republik, které jakoby dneska nejsou Rusko, tak ty mají dneska víc obyvatel, nežli má ta současná Ruská federace. Čili kdyby se Sovětský svaz nerozpadl, tak jakoby ten neruský element už by tam dominoval. A to je něco, k čemu je Rusko optikou demografického vývoje odsouzeno i v současnosti. Plus navíc rozhodující část těch neruských etnik bude minimálně z kulturně civilizačního hlediska nějakým způsobem svázaná se světem islámu. Znova zdůrazňuji, to neznamená, že budou v projevech své víry a v potřebách, jako, které mají na tom stejně jako saúdští Arabové, to určitě ne. Ale rozhodně to nebudou v uvozovkách bílí pravoslavní křesťané. Bude to nějaký prostě jiný segment. A to je věc, se kterou se Rusko bude muset nějakým způsobem vypořádat. To je z hlediska možného rozpadu ruského státu demografický vývoj, který jde ke všem čertům, a nárůst neruských etnik a mezi nimi dominující muslimové. To jsou dvě jaksi jednoznačné výzvy, které tady objektivně existují. A co je podstatné, ta současná válka tohle ten tlak evidentně urychluje. A nikdo neví, jakým způsobem se s tím bude ruský stát schopen vypořádat. S největší pravděpodobností mizerně. Proč? Protože mizerně řeší úplně všechno. Když se podíváte na to, co v Rusku jako jak funguje, tak zjistíte, že tam ty věci nefungují. Výkony jejich armády na Ukrajině jsou toho jako sice mnoha ohledech řekněme potěšujícím, ale jako úžasným dokladem. Mimochodem, asi jste zaznamenali, že Putin vyhlásil mobilizaci. Mají zmobilizovat 300 tisíc lidí. Víte, že ta mobilizace, tak jak to prezident jako říkal do televize, tak má určité parametry, například věkové, profesní, zdravotní, že jo, kdo má nebo kdo nemá být odveden. A podívejte se, co se tam děje. Koho chytnou na ulici, tak toho seberou. A když budete říkat, ale mě je 60 a nemám nohu, nebo něco takového, to vám nás nezajímá, šup s tebou do armády. Není důvod se domnívat, že ten režim, který tam byl vybudován, by byl schopen cokoliv, jakýkoliv velký úkol zvládnout efektivněji než všechno to, co měli zvládnout teď a co nezvládli. A nezvládli nic. Je to smutné, ale bohužel ze všech velkých socioekonomických transformací, které byly ruskou vládou naplánované, které byly jakoby profinancované a tak dále, tak nezvládli vůbec nic. Když se něco podařilo, tak jen proto, že na to byla koncentrovaná tak mimořádná pozornost a že tam ten Putin jezdil a osobně to kontroloval, že tam se to tak nějak jakoby podařilo uplácat. Typickým příkladem olympijské hry, zimní olympijské hry v Soči. Nejdražší sportovní akce v zaznamenaných lidských dějinách. 51 miliard amerických dolarů utracená na to, aby v kopcích v subtropické části Ruska prostě udělali jakoby moderní sportoviště. Tam se odehrála ta jedna olympiáda a šluz a od toho okamžiku to tam rezne a bortí se jim silnice, protože prostě tam jsou šílený srážkový podmínky a tak dále a tak podobně. Rusko stavělo kosmodrom. Jo, a kosmodrom to není skladiště pohonejch hmot, kde nějaký plukovník to rozkrade. Kosmodrom je jeden. Stavěli kosmodrom. Kosmodrom se nejprve jmenoval... Baikonur, ten mají postavený, ten je v Kazachstánu, ale oni se ho staví na Dálném východě a on se napřed jmenoval nějak, a teď se nevastočný. No to je jedno, prostě mají ho na Dálném východě. Rozpočet na ten kosmodrom ukradli třikrát. Jo? A jak říkám, jedna věc je, že někde na periferii máte někoho, na koho nedohlídnete a ten vám tam vyrabuje ty sklady, jo? A postaví si za to daču nebo něco takového. To se asi dá pochopit. Ale že máte jeden jediný kosmodrom v celé zemi a třikrát vám rozkradou rozpočet a přitom je to stavba federálního významu a furt jsou tam prostě jako kontroly, to už jako vypadá divně. A to je něco, co se jakoby dělo nebo děje v putinském Rusku. Není důvod se domnívat,
že ta země dokáže jakoukoliv velkou výzvu, minimálně v době, kdy v jejím čele stojí Vladimír Putin, že ji dokáže zmanagovat. Teď se pojďme podívat na další fenomén, který je spojený s fungováním Ruska nebo ruského v úvozovkách impéria. Jak už jsem říkal, každé impérium stojí na násilí. Bez násilí to prostě nejde. A násilí v ruských podmínkách, to je věc, která je v zásadě jakoby institucionalizovaná. Ať se kouknete na libovolné období ruských nebo sovětských dějin, tak vždycky zjistíte, že na prvním místě je tam násilí. A násilí, když ho používáte efektivně, což se jim daří, tak plodí strach. A ten strach samozřejmě ovládá společnost. Strach způsobuje, nebo může způsobit v krátkém okamžiku, že jakoby zmobilizujete svoje síly, ale na co? Na to, abyste mohli utíct. A jinak, když ten strach jako působí dlouhodobě, tak vás jako společnost, nebo jako jedince a potom jako společnost, tak vás paralyzuje. Ruská společnost je absolutně pasivní. Ta intenzita strachu, která tam byla až dosud, byla samozřejmě výrazně menší než třeba jako ve stalinských dobách, ale ten strach tam byl. A strach vlastně, pokud jde o Rusko, tam je přítomen. A vedle strachu je tam strašně důležitá ještě jedna věc. A já si ji pokusím tady ukázat na jednom obrázku, který se mi moc líbí, tadyhle. Podívejte se na tohleto. Tenhle obrázek je strašně důležitý proto, abychom pochopili, jakým způsobem se v Rusku zachází s nějakými tématy. Ruská společnost v důsledku strachu je naprosto pasivní a vedle strachu je permanentním způsobem krmena lží. A ta kombinace lež a strach, oni se vzájemně jakoby prohazují a posilují. Já té populaci něco nakukám a tím pádem v té společnosti ještě zvýším pocit ohrožení. A teď se podívejte, já jsem lepší obrázek snad nevěděl, že tady vidíte nějakou tu scénu a tady vidíte to, co vám z toho ukáže televizní kamera. A vidíte, že tohle a tohle je úplně něco jiného. Drtivá většina Rusů nikdy nebyla v zahraničí. Já se dovolím zeptat, kdo z vás, zvedněte ruku prosím pěkně, kdo z vás jste nikdy neopustili Českou republiku? Tak, a nikoho takového tady nemáme. A já bych se nerad dotknul Příbrami, ale Příbram fakt jako není centrum jako České republiky. Jo? Příbram je město v středočeském kraji. Kdybychom byli v takovémhle městě někde v Rusku, v blízkosti Moskvy, tak by tam lidé, kteří nikdy neopustili Ruskou federaci, by tam byla, nebylo by jich moc. Ale kdybychom byli někde na Dálném východě nebo na Severním Kavkaze nebo v takovýchto regionech, tak by tam těch lidí bylo obrovské množství. Odhaduje se, že zhruba 3/4 Rusů nikdy neopustili Ruskou federaci. Jejich zkušenost s tím, jak to vypadá v zahraničí, je nulová. Ti lidé nebyli ani v Mongolsku, ani na Ukrajině, vlastně nikde. To je mimochodem něco, co přestalo v českých zemích platit, když sem vlastně doputovala průmyslová revoluce. Průmyslová revoluce, která do Čech se dostává někdy plus minus kolem roku 1860, začínáme tady stavět železnice a díky železnici začínají lidé cestovat. V době před průmyslovou revolucí průměrný člověk v Evropě byl zemědělec, žil na venkově a prožil celý svůj život někde v prostoru 50, maximálně 100 čtverečních kilometrů. Sociální mobilita byla téměř nulová, ti zemědělci nemohli opouštět, že jo, to svoje hospodářství a tak dále. Průmyslová revoluce s tímhletím jako udělala konec. Vysoká míra urbanizace, ti lidé jsou ve městech a potom začínají cestovat. Rusku se tohleto vyhlo. 78% Rusů má jako základní zdroj svých informací tohle. Vysílání některého z celoplošně fungujících televizních kanálů. Těch celoplošně nebo celostátně fungujících televizních kanálů je 5. A faktem je, že jako zprávy, na které se tam případně koukáte, tak se mění. Ale ne pokud jde o obsah, ale mění se v dobu, kdy jsou vysílány. Někdo začne trošku dřív a někdo začne trošku později. Ale obsah těch zpráv je úplně stejný. A všechny ty zprávy vysílají tohle. To je důvod, mimo jiné, proč má Putin tak obrovskou podporu, jako má. Ono nejde o to, že by všichni Rusové byli nadšení z Putina.
ale jim nikdy nikdo neukázal nikoho jiného. Mimochodem, počet lidí, kteří se narodili a žijou a možná, že umřou, a jako, že dneska už to není povinný, ale svýho času v každé jako školní místnosti byl portrét státníka. A oni by tam měli jenom toho Putina. Tak on je stále větší a větší. Já si pamatuju, když jsem šel do mateřské školky, tak byl na zdi generál Ludvík Svoboda, který byl prezident. A ještě co jsem byl v té mateřské školce, tak ho vyměnili za Husáka. První stupeň na základce, druhý stupeň na základce, Gimpl a začátek výšky Husák, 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 Husák. A Rusové mají Putin, Putin, Putin 23 let. A perspektiva je do roku 2024, možná do roku 2036. K tomu se dostaneme za chvíli. A ty lidi jsou krmeni jenom tímhle s tím. Oni nemají tušení, jak vypadá svět za hranicemi Ruska. Když jim řeknete, že za hranicemi Ruska jsou lidi, kteří mají tři nohy, no tak možná někteří budou pochybovat, ale většina ne. Když jim poslanec státní dumy, který se jmenuje Žuravliov, můžete si ho najít na YouTube, řekne, že byl v Dánsku a všichni Evropané, to znamená my všichni, jsou zoofilové a v Dánsku je prostě zařízení, kam sexuálně frustrovaní muži docházejí a souloží tam se želvama. No, to je hnus, že jo? A ty lidi tomu věří. Když jim řeknete, že na Ukrajině jsou u moci narkomani, nacisti, no tak tomu budou věřit. A tak dále, tak podobně. Ruská společnost nebo průměrný ruský člověk není jako od přírody zlej a nemá rohy a kopita a něco podobného. Ale pokud nemáte žádnou jinou možnost než tohle, no tak tomu samozřejmě začnete jako věřit. Proč ne? Jako jinou možnost, jako nemáte jak z toho vyběhnout. Nemáte se koho zeptat, nemáte se kde podívat na něco jiného a vidíte tohleto. Aby se Rusko rozpadlo, muselo by dojít k něčemu, co si v tento okamžik v zásadě nedovedeme představit. Ten režim by musel udělat buď to nějakou osudovou chybu, a nebo by se musel dostat do situace, ze které nebude schopen už vycouvat. Ta válka je možná takovou situací. Zdůrazňuji možná. Proč? Udělám odbočku a zase se vrátím do současnosti. Vynikající ruský novinář, on má sice německy znějící jméno, ale jako je to etnicky Rus, jmenuje se Konstantin von Egert, dneska publikoval na svém twitterovém účtu takový povzdech, no jo, co se od nás chce, 161 let je vlastně strašně krátká doba. Když odečtete těch 161 let, dostanete se do roku 1861 a to je zrušení nevolnictví. Největší sociální změna v ruských dějinách. V roce 1861 bylo zrušeno nevolnictví. Do roku 1861 většina Rusů, a teď pozor, to se netýkalo Pobaltí, to se netýkalo Finska, to se netýkalo Polska, což tehdy byla součást ruského impéria. Paradoxně, to se netýkalo Kavkazu, to se netýkalo Střední Asie, ale týkalo se to Ruska, tak většina obyvatel Ruska, většina Rusů byli nevolníci. A ono se tomu říkalo nevolnictví, ale ti lidé byli v srovnatelném sociálním a ekonomickém postavení jako otroci ve Spojených státech. Bez svolení pána se nesměli ženit, bez svolení pána se nesměli stěhovat, směli vykonávat jenom to jako povolání, které vykonávali jejich rodiče, respektive co jim dovolil nebo nedovolil jejich pán. To jsme v roce 1861. A od té doby se to samozřejmě v Rusku a v sovětských dobách jakoby změnilo. Ale ta transformace nikdy nemohla do tu společnost jakoby plnohodnotně dopadnout, protože tam pořád byly nějaké externí vlivy, které způsobovaly, že všechno to, co byla představa, že se začne reformovat, tak to zápětí šlo do háje, protože přišla první světová válka, pak občanská válka, pak stalinský teror, pak druhá světová válka, pak studená válka, pak rozpad Sovětského svazu. A vlastně ta společnost ruská se v zásadě ještě nikdy nemohla nějakou signifikantní dobu vyvíjet normálně. A otázkou je tedy, co s ruskou společností udělá tahle ta válka, kterou teďka jakoby Putin vyhlásil jakoby Ukrajině, respektive on už ji vyhlásil nám. Pokud se podíváte na to, co teď říkají ruské zpravodajské kanály, tak Rusko bojuje na Ukrajině se Západem. Jo? Rusko bojuje s náma. My jsme součástí Severoatlantické aliance, my jsme součástí Evropské unie a Rusko je ve válce s náma. Ruský režim je ve válce s náma.
To se vám může líbit, to se vám může nelíbit, ale to je tak všechno, co s tím můžete udělat. Optikou ne Rusů, ne kohokoliv, kdo má ruský občanství nebo ruský pas, ale optikou ruských elit, my jsme s nimi ve válce. To je prostě fakt, který bychom měli brát ve vlastním zájmu strašně vážně. A teď je otázka, co s nima tohle to udělá. Já jsem psal, já píšu pro Deník N, možná, že ho znáte, tyhle ty noviny, a to je vlastně důvod, proč jsem byl osloven, protože pan kolega Michocík si ten článek četl. Já jsem spekuloval na téma, jestli se Rusko může nebo nemůže rozpadnout a k čemu to případně povede, respektive jestli je možné nebo není možné, že by Rusové svrhli Putina, protože o tom se teďka hlavně hodně mluví. Jakože už se to, se podívejte, 260 tisíc chlapů utíká, v Rusku se hroutí ekonomika a tak dále, už to musí prasknout, nemusí. Proč? Protože Putin vytvořil režim, který je mimořádně robustní. Opírá se o obrovskou část obyvatelstva, která konzumuje jenom tohleto. A ta obrovská část obyvatelstva, která konzumuje jenom tohleto, to jsou lidi, kteří žijou někde úplně jako mimo ta centra a nemají důvod přestat být loajální. Jim se v zásadě nic neděje. Že v Rusku nejsou léky, no tam u nich nebyly nikdy. Jo, to je něco, co vás zasáhne ve městě. Když přijdete do lékárny a zjistíte, že v té lékárně nic není. Ale když žijete na Sibiři, no tak jste lék žádný moderní neviděli. Nikdy. Léčíte se prostě tím, že tam je baba kořenářka, že tam je někdo, kdo vám kleštěma vytrhne zuby a víte, jaký bylinky na co fungují. Takže jako, že v Rusku nejsou léky, to pro ně není problém. Že tam není jídlo, no to už je horší, ale oni jsou stejně zvyklí si vypěstovávat obrovské množství věcí jako na tom záhumenku a nějakým způsobem se protlučou. Jiná věc je, co se stane ve městech. A faktem je, že dnešní Rusko, třeba na rozdíl od stalinského Sovětského svazu, už je přece jenom vysoce urbanizovaná společnost. Dneska už i Ruská federace má míru urbanizaci někde přes 74%, takže vlastně vysoká míra urbanizace. Ale zase je obrovský rozdíl třeba mezi Moskvou nebo pod Petrohradem a celým zbytkem těch ruských měst. Je to paradox režimu, se velká města, kde je vysoká koncentrace lidí, v zásadě kontrolují lépe, nežli kdyby to obyvatelstvo žilo na těch vesnicích. Protože mít v každý vesnici dostatečně silnou policejní nebo vojenskou posádku na to, aby vám pacifikovala ty místní, to je problém. Ale když to můžete koncentrovat do velkých měst, tak to jde. V Rusku je 12 nebo 15, tam zase záleží na tom, jak se to počítá, měst, které mají víc než milion obyvatel, přičemž Moskva samotná má něco mezi 14 až 20 miliony obyvatel, tam to nikdo jako není schopen spočítat. A v těch městech by se muselo stát něco mimořádného, aby to tím režimem otřáslo. Optimálně, aby se něco stalo v Moskvě. Ale proč by se to mělo stát? V roce 2011, když Putin, respektive strana Jednotné Rusko, v jejímž je čele, ač není jejím členem, tak sfalšovali volby. A sfalšovali volby úplně ukrutným způsobem. A tehdy si to lidé v Rusku, a zejména lidé v Moskvě, prostě nechtěli nechat líbit. Ty protesty tenkrát trvaly 3 roky. V jejich čele stály, ta jména vám určitě něco řeknou, Boris Němcov, který byl později zavražděn, a Alexej Navalny a další. A v roce 2011 a v roce 2012 jenom v Moskvě pravidelně každý víkend vyrážely do ulic desítky, v některých případech stovky tisíc lidí. A v Rusku to byly miliony. A co se stalo? Nestalo se nic. Co bylo zajímavé, ten režim nechal ty lidi, jak v těch ulicích jsou. Nezatáhnul proti nim brutálním způsobem. Nechal je bejt. Tak jděte do té ulice a tu frustraci prostě jako vylejte ven a pak budete domů. A ty protesty trvaly 3 roky. A mezi tím se začala budovat velmi robustní infrastruktura k tomu, aby se s tímhletím ruský režim dokázal vypořádat. Když v roce 2014 vlítli na Krym, tak Putin začal budovat takzvanou ruskou národní gardu. Říká se tomu Rusgarda. Rusgarda je někde mezi zase 300 až 360 tisíci primárně mužů, ale jsou tam i ženy, který jsou vyzbrojený a cvičený na to, aby ošetřovali záležitosti spojené s vnitřní bezpečností. Takže teoreticky oni mají takový ty zvláštní, jakoby v uvozovkách, policejní zásahové jednotky, když by někde byli teroristi nebo něco takového, ale zejména jsou cvičený na to, aby zvládali velký pouliční nepokoje. 360 tisíc lidí, kteří jsou výborně ozbrojení,
a který jsou výborným způsobem placeni. A to je věc, která je strašně důležitá. Jejich socioekonomický status je někde úplně jinde než toho zbytku. Jestliže v Rusku začnou docházet léky, oni ty léky budou mít. Jestliže začnou docházet nějaké potraviny, které se musí vozit ze zahraničí, oni je budou mít. Ti lidé nebudou mít důvod, aby nebyli loajální vůči režimu, který je vykrmuje. A vykrmuje je opravdu fest. Dále, Putin je jako v uvozovkách autokrat, diktátor, ale žádný diktátor nemůže vládnout úplně sám. On kolem sebe musí mít ansámbl lidí. Otázkou je, kolik těch lidí je. Velký paradox, ale který v Rusku platil vždycky, v tomhle ohledu je vám úplně k něčemu ruská ústava. No, v každé demokratické zemi, mimochodem Rusko o sobě tvrdí, že demokracie je, když se podíváte na ústavu, tak ta ústava vám jasně řekne, jak a proč v daném státě je rozdělená a oddělená moc, a vy si potom dohledáte, jak dopadaly volby a vidíte, že tam dochází k nějakému střídání těch premiérů, prezidentů a tak dále. Teď se mi to celý zaseklo, ale snad to rozběhám. Já vám tadyhle ukážu, zase to je jako věc, která je úžasná, že podívejte se, jak dlouho tam ten Putin je. A jak se to střídalo ve všech těch dalších významných zemích, které mají ten potenciál se světem něco udělat. Dokonce i Čína, což není žádná demokracie. Tak dokonce i Číňani pochopili, že mít v čele státu furt jednoho a toho samého člověka je neefektivní. Jenom to Rusko ne. Zatím. Jo? A takže je otázka vlastně, s kým ten Putin to Rusko vládne. A existuje konzultantská firma, která se jmenuje Minchenko Consulting, a ta zpracovala v roce 2017 a 2019, dál to potom nepokračovalo, přišel COVID, tak zpracovali zprávu, ve které vlastně se snažili primárně pro zahraniční investory, kteří přicházeli do Ruska, říct, hlejte se, jako když někam cpete peníze, tak jako investor máte potřebu, aby se vám ty peníze vrátily. A k tomu potřebujete nějakou elementární jako jistotu, že prostě víte, do jakého prostředí ty peníze dáváte. Tak oni se pro svoje investory snažili zmapovat vlastně, kdo je v Rusku kdo. A přišli s analytickou zprávou, která se jmenuje Politbyro 2.0. V sovětských dobách, v čele Sovětského svazu, všeho, co tam bylo podstatné, stála jedna monopolní strana, ta si nakonec od 50. let říkala Komunistická strana Sovětského svazu. V čele Komunistické strany Sovětského svazu stál generální tajemník a generální tajemník měl kolem sebe politbyro. A pod politbyrem byl ústřední výbor. Ústřední výbor mohl mít mnoho desítek, v některých případech až stovek lidí, ale politbyro, to bylo něco jakoby jiného. Bylo to většinou 8, maximálně 12 mužů, kteří se stali součástí toho politbyra. To byl nevolený, nikomu a z ničeho neodpovědný orgán. Ale generální tajemník s těmi kumpány z politbyra rozhodovali o všem. Stát se členem politbyra bylo možné v zásadě jenom tak, že v politbyru někdo zemřel, nebo za Stalina byl někdo popraven, tím pádem se místo uvolnilo, a z toho kruhu pod tím, z toho ústředního výboru, byl někdo jako vyzdvižen nahoru. A ten tam potom s nima chvilku seděl, neměl hlasovací právo a když tam byl většinou několik let a ukázalo se, že je loajální, tak mu bylo propůjčeno hlasovací právo. A tímhle tím způsobem se obměňovalo politbyro. A proto se ta zpráva jmenuje Politbyro 2.0. A tihleti analytici v roce 2019 mapovali, kdo zhruba by tak jako s tím Putinem mohl vládnout. A vytipovali, jako že je Putin a spolu s ním 9 lidí, kteří jsou jakoby součástí toho politbyra. Pod nima identifikovali v tom dnešním Rusku v uvozovkách ten takzvaný ústřední výbor a pod tím jako třetí kruh moci. Dohromady 99 lidí. Až na několik málo výjimek všechno muži. Ministři až v tom třetím kruhu. V tom takzvaném ústředním výboru, který má podle nich 27 lidí, tak tam jsou třeba předsedové horní i dolní komory ruského, nebo byli tenkrát předseda horní a dolní komory ruského parlamentu, premiér a tak dál. Ale v tom nejbližším kruhu kolem Putina lidé, kteří jsou v zásadě jakoby nenápadní, o kterých ústava vůbec nic neříká, jejich jména vám pravděpodobně vůbec nic neřeknou, ale to jsou ti jako neformální, ale přitom strašně podstatní aktéři, kteří drží moc. Mezi těmito 99 lidmi plus minus
by se musel, pokud se bavíme o odstranění Putina a tím pádem možných změnách, včetně možná jako rozpadu Ruska, by se musel objevit někdo, kdo by buď to byl tak silný, že by ho zvládnul odkráglovat a sebe sama prosadit na jeho místo, a nebo spíš někdo, kdo by byl natolik charismatický a důvěryhodný pro ty ostatní, že by dokázal nějakou významnou část z nich přesvědčit o tom, hele, teď je pro nás jako výhodnější, že ho sundáme a budeme vládnout jinak. V sovětských dějinách máme jako dvě změny, které měly nějakou zajímavou dynamiku. V roce 1953 zemřel Stalin. Vedou se spekulace o tom, že ho otrávili, ale důkaz není, archivy jsou zavřené. Držme se tedy toho, že Stalin pravděpodobně měl mrtvici a v důsledku té mrtvice zemřel. A víme, že se potom rozběhla 2,5 roku dlouhá bitva mezi členy politbyra, kdo zaujme Stalinovo místo, a nakonec tím dotyčným se stal Nikita Sergejevič Chruščov. A Chruščov potom v roce 1962 jako úplně nezvládnul zmanagovat takzvanou karibskou raketovou krizi a za 2 roky poté ho politbyro sundalo. Ale sundalo ho nekrvavým způsobem. Vlastně tomu Chruščovovi řekli, hele, už jsi starší, jsi zasloužilý soudruh, běž do důchodu a vezme to někdo jiný, dynamičtější, a to byl Leonid Brežněv. A ten právě, navzdory tomu, že starší z nás si ho pamatuje jako něco podobného, jako je teďka Miloš Zeman, to znamená něco, co se nehejbe, co není schopný udržet myšlenku, natož něco jiného, ale občas ho vystrčejí do televize a ukážou ho, tak Brežněv potom fungoval tímhletím způsobem až do roku 1982. Ten člověk doslova uhnil ve funkci. Proč? Protože ten systém tak byl nastolený. Jestli něco v tento okamžik Putinův režim připomíná, tak je to Sovětský svaz za Brežněva. Zatím to není Sovětský svaz za Stalina, že by tam bylo prostě jako velký otevřený násilí, který by tu společnost disciplinovalo a paralyzovalo hrůzou. Zatím to spíš vypadá, že to je ten brežněvovský Sovětský svaz. A to konto, já si spíš myslím, a můžu se samozřejmě fatálně mýlit, já tady můžu povídat o tom, jak je to stabilní a dneska večer nebo zítra ráno může být všechno jinak. Ale a to konto si myslím, že tam ten Putin spíš vydrží. Ten horizont, kdyby ho případně, když se mezi nima objeví někdo charismatický, kdyby ho mohli sundat, je rok 2024, kdyby údajně mělo znova dojít k volbám. Ve skutečnosti se v Rusku nevolí, protože abyste jak si mohli mít volby, tak musíte mít možnost si vybrat. Že jo? Tadyhle jako máme 4 barvy, počkejte takhle, máme 4 barvy a můžete si vybrat. A nebo můžete mít tohle. Tohle není volba. Jo, dokonce i když budu mít takhle 3, ale jsou všechny 3 červené, jak to není volba. A v Rusku mají tohle. Takže v roce 2024 budou v uvozovkách volby a tam existuje před těmi plus minus 99 lidmi, když se to teďka na Ukrajině bude vyvíjet hrozně špatně, jakože to tak vypadá, že mu řeknou, hele, seš tady už strašně dlouho, říkal si už mockrát, že dál jako nebudeš kandidovat, tak nekandiduj. Že by se něco stalo do té doby, pokud nezasáhne vyšší moc, já tomu moc nevěřím. A dokud bude v Rusku Putin, dokud mu těch 99 plus minus 99 lidí bude loajálních, a dokud se nestane k tomu, že by z nějakého nepochopitelného důvodu by se skutečně zbouřila ruská města, zejména ta Moskva, a došlo by ke svržení režimu, tak si nemyslím, že by se Rusko rozpadlo. A teď, a tím skončím, a bude prostor případně pro vaše dotazy, ten rozpad Ruska, on na první pohled jako vypadá hrozně jako úžasným způsobem, jako ať se to rozpadne, ať jde Putin do háje, jako když tam nebude, bude líp. Krátkodobě. Nicméně, i když by zmizel Putin, tak lidé, kteří s ním vytvořili režim, by tam furt zůstali. Jo? Stalin zemřel a co se stalo se Sovětským svazem? No nic moc zásadního. Ten režim furt zůstal a furt páchal zlo. Chruščov, který ve srovnání se Stalinem vypadá jak beránek, protože zdaleka nezamordoval tolik lidí, rozdrtil maďarský povstání v roce 56. Takhle. A Brežněv, který nedělal téměř nic, no tak poslal v 68. ty tanky k nám a Poláci jako tomu utekli o strašně málo a v 79. je poslal do Afghánistánu. Na podstatě režimu se nezměnilo vůbec nic. Sundá-li někdo Putina a bude-li to někdo z toho bezprostředního druhého nebo třetího kruhu,
tak není důvod se domnívat, že ruský režim se změní. A problémy, které máme primárně s ruským režimem, že ten Putin sám o sobě by jako toho zdaleka nezmohl tolik, jako může díky tomu, že je v čele toho režimu. To je jedna věc. A druhá věc, když by se to Rusko rozpadlo, tak na co by se rozpadlo? Všechny státy, které prošly rozpadem, my jsme velmi dobrým příkladem, byť v našem případě to nebyl rozpad, ale to byl spíš velice kultivovaný rozvod, tak musíte mít jako, o něco se musíte opřít. A nejlogičtější je, že se opřete o to, co existuje. To znamená o existující administrativně správní strukturu. V našem případě rozpad Československa, že jo, někdejší Česká socialistická a Slovenská socialistická republika. Měli jsme jeden jediný teritoriální problém, starší z nás si na to vzpomenou, osada u Sabotů. Že jo, na tom moravsko-slovenském pomezí, to jako byla prkotina, vyřešili jsme to, a to konto válka nebyla a tak dále. V Jugoslávii, tam už to bylo daleko obtížnější, ale všimněte si, i Jugoslávie se rozpadla na základě existujících administrativně správních hranic. Někdejší svazové republiky Jugoslávie a secese Kosova na základě toho, jak kosovská oblast byla v rámci srbsko-černohorské Jugoslávie definovaná svými administrativně správními hranicemi. Rozpad Sovětského svazu na základě administrativně správních hranic v době, kdy se Sovětský svaz rozpadnul v roce 1991, 15 svazových republik, výsledkem je 15 suverénních států. Kdyby se Sovětský svaz rozpadnul v roce 1945 až 1954, tak by těch republik bylo 16, protože na severu ještě existovalo Karelo-Finská republika. Kdyby jich bylo 28, tak by tam bylo 28 subjektů, ale bylo jich 15 a proto jich zůstalo 15. Všichni ti, kteří počítají s rozpadem Sovětského svazu, tak počítají s tím, že se Ruské federace, pardon, tak počítají s tím, že se rozpadne v současných administrativně správních hranicích. A co to teda bude znamenat? Jak už jsem říkal, tam je v současnosti 85 federálních subjektů. Že by se z toho stalo 85 států, no to se asi nestane. Takže ten počet bude menší. Otázka je kolik. Na první dobrou se dá říct, máte tam 21 republik. Uvnitř Ruské federace je 21 republik a ty republiky jsou více či méně nastavené tak, že uvnitř těch republik dominuje buď to absolutně nějaké neruské etnikum, anebo tam početně dominují Rusové, ale to domácí etnikum je velmi velké. Jenže z těch 21 republik, jenom 6 z nich, ta populace má aspoň 1 000 000 lidí. A to je strašně málo. Jo, když si vezmete, jaký státy vznikly v Evropě, tak zjistíte, že v Evropě ty nejmenší státy, ponecháme-li stranou mikrostáty typu Monako, San Marino, že jo, Vatikán a tak dále, což je jako spíš historická kuriozita než cokoliv jiného, tak i ty nejmenší státy, které se v Evropě zvládly etablovat, tak mají milionový populace. Slovensko je třeba jeden z nich, že jo, 5 000 000. Estonsko nebo Slovinsko, populace 2,5–2,8 milionu. A ty země mají obrovské množství problémů s tím, jak prostě fungovat, protože opravdu 2,8 milionu to je spíš větší město než jako stát. Ale zvládají to. Proč? Mimo jiné, protože nejsou jako vystavovaní žádnému extrémnímu vnějšímu tlaku. Fungují v rámci tady toho jako evropského, demokratického, blahobytného prostředí, takže i tyhle malé jednotky jsou schopné fungovat, jsou integrovaný do Evropské unie, mají otevřené hranice, řada z nich sdílí měnu s tím zbytkem a to všechno jim pomáhá v tom, aby fungovali. To, že se něco takového stane v Rusku, to je iluze, když si uvědomíte, v jak dezolátním stavu ta země je. Představa, že se emancipují některé malé národy, které mají sotva pár stovek tisíc nebo desítek tisíc lidí, kde třeba do 40., 50. let 20. století neexistovalo vlastní písmo a tak dále. A jakože v tom obrovském prostoru nastane ráj na zemi, to je úplná blbost. Pokud dojde k rozpadu současné Ruské federace, pokud se někdo bude emancipovat, tak skutečně ustát to mají šanci ty relativně velké, relativně lidnaté subjekty Ruské federace, typicky Tatarstán, který mimochodem podobně jako Čečna to zkoušel v 90. letech. Ty Tataři v Tatarstánu šli jiným způsobem než Čečenci. Čečenci to zkusili na sílu. Ty Tataři byli daleko chytřejší a říkali, dobře, budeme s váma vyjednávat. Tak OK, Tatarstán s hlavním městem v Kazani může asi se emancipovat. Ale v tom zbytku máte obrovské množství etnických Rusů.
ty místní etnika jsou většinou oproti tomu ruskému živlu, který tam je všude široce přítomný, daleko jaksi minoritnější, mají menší podíl na, v těch jako federálních subjektech, mají menší, v některých případech téměř nulový podíl na existujícím vlastně úřednickým aparátu. To znamená, oni nemají elity, které by byly schopny převzít výkon těch jako každodenních aktivit, aby jako stát mohli fungovat. Ty federální subjekty jsou konstruovány z hlediska dopravní infrastruktury, z hlediska obrany, z hlediska takových věcí, jako je dálkový vedení elektrické energie, případně v některých místech vodovody a tak dále, aby to všechno fungovalo v rámci jednoho celku. Když ze Sovětského svazu odešla 40-milionová Ukrajina, to je něco úplně jiného, než kdyby se tamhle na Sibiři jako vymanil federální subjekt Sacha Jakutsko, který je sice obrovský, ale téměř nikdo tam nežije, protože prostě to je tak na severu, že tam půl roku máte tmu a celoročně strašnou zimu a to konto tam nikdy jako žít nebude. Jo, kdyby se ty lidi vrátili ke svému tradičnímu způsobu života, že budou pastevci sobů, tak to asi zvládnou. Ale mají-li fungovat v moderním světě, tak prakticky nemají šanci. A teď je otázka, co by se s tímhletím všem dělo v tom současném světě. Všude okolo máte sousedy. Pro každého ruského souseda další dezintegrace Ruské federace je pro některý z nich příležitost, typicky třeba pro Čínu, vzít si území, které do roku 1860 byly čínský, a ta Čína by to jistě zvládla, ale pro řadu z nich je to obrovský bezpečnostní riziko. Protože když by se Rusko rozpadlo, tak to neznamená, že v tom prostoru by jako nastal klid a mír. To naopak znamená, že v tom prostoru nastane chaos. A když to máte na hranici, no tak ten chaos přes ty hranice půjde k vám. Čili rozpad Ruska je minimálně pro všechny ty okolo, a my samozřejmě máme teda tu obrovskou výhodu, že s Ruskem přímo nesousedíme, ale podívejte se, jak k nám třeba doputovala migrační vlna, že jo, z Ukrajiny. My jsme na dosah nebo na dostřel. Rozpad Ruska z tohohle hlediska představuje spíš jakoby noční můru, než cokoliv pozitivního. Byť na první pohled ta představa, že Putin končí a spolu s ním končí Rusko, možná může vypadat velice pozitivně. Takže já bych to tady teďka utnul a pokud někdo z vás má nějaké dotazy, jsem s nimi. Já se budu pokoušet odpovědět, když budu vědět, když nebudu vědět, řeknu, že nevím a posuneme se někam dál. Tak na začátku to bylo uvedený, proč nerozumíme Rusku a mě zůstala otázka pořád, který nerozumím Rusku. Co tu elitu těch 99 lidí vede k tomu, že prostě expanduje mimo ty hranice? Co si o toho slibuju? Co vlastně bylo ta jejich ideální vize, která se nenaplňuje, ale co chtěli dělat? To je vynikající otázka. Čert ví, co chtěli dělat, protože oni to nikdy neřeknou. Oni pro jistotu nikdy nic neřeknou. Oni když očekávají, že to vy to odhadnete. A vy, že se podle toho začnete chovat. A to konto oni mají kdykoliv možnost vám prostě říct, a vy jste to neodhadli jako, a my vám nevěříme a my vám radši dáme přes držku a zabereme vás. V dějinách ruského státu je jeden obrovský problém. My tomu státu říkáme Rusko nebo Ruská federace. Historicky, strašně dlouhou dobu nic takového jako Rusko neexistovalo. Rusko do 16. století byl prostor. Podobně třeba jako Německo nebo Itálie. Jo, to jsou sice dneska státy, ale svýho času to byl prostor. Podobný prostor, jako bylo Rusko. Pro vzdělaný Evropany 16. století termín Rus, to bylo něco jako Indie nebo Čína. Bylo to někde na východě, bylo to velký a vlastně moc nevíme, co se tam děje. Moskevský knížectví, respektive moskevský velkoknížectví, začalo sjednocovat ruský území a začátkem 16. století většinu ruských území sjednotila Moskva a tehdy se tomu tady v Evropě začalo říkat Moskovie nebo Moskevská Rus. Ale jakoby ten termín Rusko byl druhotný. První byla ta Moskva. A v půlce 16. století dobylo Rusko nebo Moskevská Rus, tehdy tam vládnul Ivan Hrozný, dobyli Kazaň, kazaňský chanát a od dobytí kazaňského chanátu v roce 1552 do začátku války, první světový v roce 1914, což máte něco přes 350 let, rostl ruský stát průměrným tempem 110 čtverečních kilometrů denně. Když to přepočtete na roční výkon, tak to znamená, že 350 let oni ročně v průměru připojovali území o rozloze zhruba Slovenska. A jako to je něco, co vás prostě, to vám začne šplouchat na maják. Jo? To prostě nelze jinak. Oni si neumějí bez té gigantické rozlohy
si sami sebe neumějí představit. A spolu s tím je spojený mýtus, že oni nikdy s nikým neválčili, všechny války jim byly vnucený, když někam šli, tak jen proto, aby pomohli těm trpícím místním a ty místní musí projevovat úctu. Nevysvětlíte jim, že to je jinak. Dodneska tam jsou lidi jako přesvědčení o tom, že v 68. nás zachránili. Nám hrozila revoluce, respektive kontrarevoluce, už tady byli Němci a Američani, oni přijeli a zachránili nás. A za to, že nás zachránili, my máme být vděční. A my jsme nevděční parchanti, protože jsme sundali koněva a tak dále a tak podobně. A to je prostě, jako to je fantasmagorie. S tím se nedá nic dělat. To musíte přijmout, že oni to takhle mají. A my jsme bohužel dělali tu chybu, že jsme říkali, no jo, vy to tak máte, tak my to teda bereme, ale víte, my jsme přece jenom jako suverénně budeme si dělat, co chceme. A oni, ne. Vy nám budete projevovat respekt. Teď jsme v situaci, že jim můžeme říct, víte co, tak jděte do hajzlu. Zaplať pámbu, v tomhle ohledu, zaplať pámbu, jako máme tu válku, která nám, Evropanům, umožňuje odstřihnout se od tohohle toho, co nám z toho východu bylo vnuceno, že jsme neustále jako nuceni rituálním způsobem projevovat vděk za to, co se stalo v roce 45 nebo někteří jiní někdy jindy. Ale tohle je mentální nastavení. Já vám s dovolením budu to ilustrovat jedním výrokem. Pardon, jenom to musím najít. Tadyhle. Tenhle ten člověk je ministr kultury Ruské federace od roku 2012 do roku 2020. Vidíte, že tam taky vydržel dlouhou dobu. A pak ho Putin jmenoval svým poradcem pro kulturní a historické záležitosti. Jmenuje se Vladimír Medinský a je to člověk, který píše scénáře k takovým pseudohistorickým filmům. To jsou šílený kraviny. Nevím, jestli jste neviděli film na YouTube, je to všechno zadarmo, protože oni jsou hrozně pyšní na to, že to natočili. 28 Pamfilovců. To je něco, co se prokazatelně nestalo. To si vymysleli sovětský propagandisti v roce 1941, kdy Němci se cpali k Moskvě, tak si vymysleli v novinách Komsomolská pravda, že tam byl oddíl, kterému velel jistý Pamfilov, že jich bylo 28 a ty tam těma holejma prsama prostě zastavili ty německý tanky. Celkem pochopitelný za války, protože potřebovali podpořit jako veřejný mínění, že to někdo zpracoval, co už jako je problém, jakože dodnes jako se tomu věří a staví se na tom jakoby ten národní mýtus, tak on k tomu napsal scénář a k řadě dalších nesmyslů. A teď podívejte se, co je tady napsáno. On je taky mimo jiný šéf ruský vojensko-historický společnosti a on po Rusku staví památníky ruským vojevůdcům. Kdyby měl možnost, postaví znova památník, to řek, znova obnoví památník Koněvu v Praze, znova by nám tady vstyčil Stalina na Letný a tak dál. A ten prohlásil dávno předtím, než teďka podruhé vlítli na Ukrajinu, že je zapotřebí obnovit ruskou historickou suverenitu, kterou země ztratila po rozpadu Sovětského svazu. Před rozpadem Sovětského svazu se vše řešilo optikou marxismu-leninismu, jehož interpretaci zdaleka neakceptovali pouze masy jeho obyvatel. Ovládl mysl poloviny světa, díky tomu se vzdělaní občané poloviny planety dívali na historii, na přítomnost a budoucnost, což je podstatné, našimi brýlemi. Možná to nebyla správná optika, ale byly to naše brýle. To je velmi jako upřímný, jo? To je stoprocentně autentický. A tohle to je to, co chtějí. A tohle to je něco, co pokud jde o ty elity, tak chtějí úplně všichni. A pokud jde o obyčejné Rusy, tak oni to nemají takhle rozmyšlený. Ale když se s nima budete bavit, tak dříve či později vám to nakonec taky začnou říkat. Proč? Protože vidějí v té televizi jenom to, co tam vidějí. A jinak, jako ta jinačí zkušenost je úplně nulová. Jiný vysvětlení pro to nemám. Tohle je něco, co musíte buď to přijmout, že to tak je, a pak s tím pracovat minimálně v tom slova smyslu, že jako dobře, ale jako tady s tím končíš. A nebo se můžete utápět v pokusech jako to pochopit a budete jim nabízet dialog a tak dále a zaručeně to k něčemu nepovede. Tak, tam za váma, pan kolega. Mluvil jste o tom, že pravděpodobně se další ruský muse bude vybírat na té platformě toho Pulvira 2.0. Zároveň se to hodně otáčelo okolo etnických, respektive náboženských menšin, respektive odlišných od té ruské. Chtěl jsem se tady chtět tam spojitost, nějaká spojnice mezi tím Pulvirem a těmi menšinami, nebo jestli je to... Jasně.
jsou tam nejviditelnějším z nich je ministr obrany Sergej Šojgu, to je Tuvinec. Ale to je v zásadě jediný, kdo je tam takhle viditelný. A zase, tohle to je jako něco, co už existovalo jako v dobách Sovětského svazu, že ve snaze jakoby ukázat, že to je velké, že to je internacionální, tak jakoby v těch vysokých svazových funkcích byli přítomní jako z těch různých republik. Ale co bylo podstatné, to všichni byli tenkrát komunisti. Bylo úplně jedno, že třeba v pozdně gorbačovovských dobách, že ministr zahraničních věcí Eduard Ševardnadze byl Gruzínec, protože podstatné bylo, že byl komunista. Jako kdyby nebyl komunista, tak se tam nikdy nedostal. Tak takhle jakoby jednoduše to současné Rusko interpretovatelný není, ale drtivá většina těch, kteří jsou kolem Putina v tento okamžik, jsou etničtí Rusové. Jsou to bývalí členové komunistické strany Sovětského svazu a bývalí členové těch takzvaných silových struktur, většinou KGB. A nebo jsou to Putinovi známí z dětství, případně z nějakých jiných etap jeho života. Čili v tomto ohledu to není ten typický jakoby sovětský klub, ale jakoby ti, co jsou nejvýš, jsou definováni trošičku jinak. A ty příslušníci národnostních či nějakých jiných menšin tam nejsou. Zase třeba pokud jde o náboženství, je na první dobrou jako velice viditelný, že jo, patriarcha vší Rusy a moskevský Kiril, jakožto nejvyšší reprezentant toho ruského nebo moskevského typu pravoslaví, ale i ti ostatní reprezentanti těch dalších náboženství, to znamená šéf jako ruských muslimů, židů, buddhistů, tak i s nimi je Putin jakoby v kontaktu a i ti zatím jako dávají najevo celkem jednoznačnou loajalitu. Prosím. No, já bych se vrátil k tomu problému toho rozpadu. Před asi 2,5 rokem se objevil. Je to samozřejmě možné, že by se to takhle jakoby udělalo. Mimochodem, já jsem využil to, o čem jste říkal, že tady je vidět na tom grafu, koho nechal Putin, jak dlouho čekat. A teď jsme viděli právě v tom Samarkandu, že na všechny ty setkání s ním přišli ti jako donedávna, kteří jaksi byli, jako museli čekat, tak přišli minimálně o desítky vteřin později, aby mu to vrátili. Ale pokud je o Čínu, podle mého názoru, a co je podstatné, já nejsem odborník na Čínu, neumím čínsky, takže jako tam se mohu velmi zásadním způsobem mýlit, ale když se podíváte na tuhle tu mapu, dovolil bych si upozornit na tahle území, které jsou tou, já nevím, zelenou, nebo tyrkysou, nebo co to je za barvu. To jsou území, která byla do roku 1859, respektive 60 a 61 čínská. To je vlastně poslední ruský velký teritoriální úspěch v Asii. A tehdy se toho Rusové zmocnili, protože ve stejnou dobu francouzská, britská vojska obsadila Peking, to je takzvaná druhá opiová válka, a Rusové toho využili a sebrali Číňanům tohleto. A tady založili město, a to město pojmenovali Vladivostok. A Vladivostok, když přeložíte do češtiny, tak to doslova znamená vládní východu. Jo? Prostě Rusové přišli na ten východ, oni na Kavkaze mají město Vladikavkaz, tadyhle mají Vladivostok a mimochodem teď se objevil na pár, že Kaliningrad přejmenujou jako na Vladí v Evropě. Tak uvidíme, jestli k tomu dojde. Čili tadyhle se prostě usalašili a řekli, a odtud budeme vládnout východu. To je jejich imperiální program. Ty Číňani si to určitě pamatujou. A já si umím představit, že Čína využije nějakých ruských problémů k tomu, že by případně zabrala znovu tahleta území, protože čínská politika jednoznačně říká všechno to, co nám bylo sebráno v důsledku takzvaných, oni tomu říkají, tak a teď mě vypadnul ten termín, že jim byly vnuceny smlouvy jakoby západními mocnostmi a oni tomu neříkají nesamosprávné smlouvy, ale no, já si vzpomenu za chvilku na ten termín. Prostě mají takový termín, že to, co jim právě svého času vnutili Britové, Francouzi a další, že to bylo čínské ponížení a oni tohleto všechno chtějí zpátky. Nejviditelnější, Hongkong a Macao. Hongkong vrátili Britové v roce 97, Macao vrátili Portugalci 99, to všechno už je zpátky čínský. Co čínský není a co svýho času čínský bylo? Mongolsko,
A to zase od nich jakoby odštípli Rusové, ale ku podivu z Mongolska nikdy neudělali jako Mongolskou sovětskou socialistickou republiku, ale nechali ho jakoby v uvozovkách žít svým vlastním osudem a tahle ta území. Čili umím si představit, že tohle jsou území, které si Čína potenciálně vezme zpátky. Ale pokud je o ten zbytek, tak minimálně v tento okamžik se zdá, že Čína nemá důvod něco teritoriálně obsazovat, že je pro ní daleko jednodušší, když zdroje, které tam jsou, jako tečou do Číny. A ze Sibiře nebo z Dálného východu teče do Číny úplně všechno. To je vlastně ekonomicky. Ty dálně východní regiony a většina Sibiře, to už přestává být integrováno do ruské ekonomiky. To už je reálně integrováno do ekonomiky čínské. Protože když se, a teďka ke všemu, protože si Putin definitivně, jako přinejmenším pro teď nějaký období, zavřel dveře na, do Evropy, tak teďka bude snad ty toky ještě jakoby, zintenzivnit, protože potřebujou peníze. Proč by to Čína měla vojensky administrovat? Protože když to dobijete, tak prostě tam musíte poslat armádu, protože to vás jenom stojí peníze. Proč by Čína měla akceptovat, že zbytek světa, zejména v tomto období, kdy je, jako, to není jenom, že my tady na západě, opravdu svět je tak strašně citlivý na environmentální problémy. Proč by Čína měla si vzít tohleto území, které je mimo jiný šíleným způsobem zdevastovaný z hlediska životního prostředí? A proč by měla snášet kritiku za to, že prostě, co se tam děje? Pro ně je daleko jako jednodušší to tam nechat Rusům a jenom, aby tam všechno teklo do Číny. Takže to, co jste říkal, že bude Polsko nebo ukrajinsko-čínská hranice, norsko-čínská hranice, já bych to v tento okamžik považoval spíš za něco, co je přitažlivý z hlediska nějakých spekulací, co se dobře třeba vyjímá v headlinech, než že by to byla realita. Ale jak jsem říkal před chvílí, jako já se můžu fatálně mýlit. Číňané taky neotvírají archivy, podobně jako Rusové, a znovu zdůrazňuji, já navíc jako čínštinu neovládám, takže víc vám k tomu nejsem schopen říct. Ale jako spekulace to je rozhodně jako zajímavá věc. Prosím. Já bych chtěl zeptat, jaká je podle vás šance, že třeba po možné Putinově pádu se z Ruska stane nějaká jakžtak fungující demokratická země? Záleží na tom, jakou si tam stavíte jakoby časový horizont. Rychle vyloučeno. Střednědobý horizont 20-30 let možná. Dlouhodobý horizont, tam by to šlo, ale jsem skeptik. Pokusím se vysvětlit proč. Aby mohla fungovat demokracie, musíte mít ošetřena dvě úplně elementární základní práva, které jsou pro nás tak jakoby strašně základní, že ani nevnímáme. A to je právo na vlastní život, to je právo být a právo na majetek, právo mít. Být a mít v Rusku nikdy nefungovalo. Někdy to tam nefungovalo vůbec, typicky za Stalina nebo v době, kdy jakoby v Rusku vládli Tataři a tak dál. A většinou to tam funguje velmi špatně. Co je například zajímavé, soukromý majetek, jako instituce soukromého vlastnictví, se v Rusku objevuje teprve za vlády Kateřiny Veliké. Jste v 18. století. A do té doby vlastně právo na dispozici majetkem neexistuje. Pozor, to neznamená, že v Rusku neexistovali extrémně bohatí lidé, stejně jako jsou tam dneska. No, to jsou dvě různé věci, ale to bohatství těch lidí, ono nebylo jejich, ono jim bylo propůjčeno stát. Ty nejvýznamnější šlechtické rody v Rusku, bojaři, oni sami sebe označovali termínem Rabi Gasudarjevi. Jsme otroci panovníka. A oni tak vnímali. Panovník dal a panovník vzal. Aby mi to zůstalo, musí mít 100% loajál. Loajalita je to nejdůležitější, co je. Jsem-li loajální, mám život a mám majetek. Čím větší majetek mám, tím víc loajální musím být, abych nepřišel o ten majetek a s tím spojené výhody, případně o život. Ale ta představa, že jako v Rusku bude fungovat demokracie, podstatou demokracie je, že jeden každý z nás má nějaký svůj názor a ten názor může svobodně projevovat. Když budete dostatečně jako aktivní, tak se budete snažit získat podporu, budete kandidovat, budete případně zvolen, budete se zodpovídat z toho, co děláte. V Rusku nic takového neexistuje. Pro ty lidi je to totálně nesrozumitelná záležitost. Zase, ne pro všechny. Jo? Tam jsou lidi, kteří tomu velmi dobře rozumějí, kteří jako by to tak chtěli. To jsou ty nešťastníci, co utíkají jako minimálně od toho roku 2014,
To jsou ty, co utekli hned, když jako v únoru vlítli na Ukrajinu. Ale to je strašně malej segment populace. Drtivá většina Rusů tohle vůbec jako nezná. Mimochodem, předpokládám, že není třeba nikdo z vás, kdo byste neměli doma měřák na vodu, nebo na elektřinu, nebo na plyn. Jo? A je úplně normální, že to jako platíte v Rusku. Drtivá většina lidí tohle to ještě furt nemá. Oni furt nechápou, proč se má platit za tyhle ty věci. To jim dává stát. Jo? Zase, to jsou věci, které se strašně špatně vysvětlují, protože ta společnost je nastavená úplně jiným způsobem. Vybavte si ekonomickou krizi 2007-2008. Problémy ve Spojených státech, že jo? Celý Detroit tenkrát málem zkrachoval. Ford, General Motors a tak dále, tak podobně. Tehdy byl americký prezident Obama a Obama, to byl takový ten velký spektákl, si povolal šéfy všech těch velkých automobilek do Washingtonu. A oni normálně lítají, že jo? Všichni tyhle ty CEOs jako lítají tryskáčema. A museli přijít vlakem. Spousta těch lidí dělá poprvé v životě vlakem. Tak jako měli ty papíry, že jo, jeli vlakem, pak je nějaký taxík odvez do bílýho domu a tak oni tam říkali jako tohle jsme pohnuli, tohle to federální vláda, jako pomož nám, a on jim pomohl a zase tím vlakem jeli zpátky, spíš navstoupili do toho vlaku a pak už je odvez na to letiště a zase tryskáčem jako do Detroitu. To bylo divadlo pro lidi, ale vyjednávali s federální vládou. A co je podstatný, federální vláda jim pomohla, protože si dokázala spočítat, že když jim nepomůže a ty automobilky krachnou, tak prostě podpory v nezaměstnanosti je nakonec budou stát víc nebo něco takového. Když se to samé stalo v Rusku, tak ty nejbohatší Rusové, všichni ty oligarchové řekli, když Putin řekne, je to tvoje. To je popření soukromého vlastnictví. Najděte si na YouTube, když si to zadáte v angličtině, Putin in Pikalevo. Jo, když si to tam hledá. Pikalevo je městečko, kde je továrna. Tu továrnu vlastnil, nebo vlastní asi pořád, jeden z největších ruských oligarchů, který se jmenuje Oleg Děripaska. A v té továrně v roce 2008, Putin už byl premiér, nebo možná 2009, to je jedno, už nebyl prezident, byl premiér v tu dobu, odbory vyhlásili stávku, mzdový požadavky. A přijel premiér. A premiér vyjednával s odborářem. Až potud srozumitelná záležitost. A představte si, tam je prostě stůl, v čele toho stolu sedí Putin, takhle tam sedí odboráři, pak nějaký zaměstnance, to je v rohu, tam úplně v rohu sedí Děripaska, jeden z nejbohatších lidí v Rusku. A Putin si tak jako vyposlech ty odboráře a řekl, jo, máte pravdu. A říkal, ty, pojď sem a podepiš to. To nejde. To je prostě není možný, aby premiér vstoupil do podniku, který má vlastníka a řekl, ty, pojď sem a podepiš to, on s tím může vyjednávat. Může mu zase slíbit nějakou tu podporu výměnou za něco, ale nemůže tam udělat takovouhle věc a ten Putin to udělá. A ten Děripaska tam přijde, tak se ksichtí, podepíše to a odchází a Putin mu říká, vrát mi propisku, ta je moje. Tak on se tam vrátí, jako mu dá tu propisku. Jo? V Rusku neexistuje, ta společnost nemá zpracovaný, co je soukromý vlastnictví. A vlastně veškerá politická práva paradoxně historicky vznikla proto, že ti lidé se domáhali toho, aby jejich život, ta jako fyzická podstata života plus majetek, aby byly chráněny proti těm, kteří mají moc. No, když se podíváte na Magnu Chartu nebo na francouzskou revoluci, že jo, a na listinu práv a tak dále, tam tyhle ty věci jsou zakódované. A v Rusku tohleto zaprvé nikdy nenastalo, a za druhý většina Rusů si objektivně tohleto ani neumí jako představit, jako že by to fungovat mohlo. Čili kdyby se tam objevil režim, nebo kdyby nastal stav, že to minimálně mnoho let bude fungovat, tak pak si umím představit, že zádlouho se z Ruska může stát funkční demokracie. Ale bez tohohle toho ani omele. Pardon, dáma, protože vy už jste slovo měl, tak já se omlouvám, prosím. A pro mě asi jiné motivace, kterou pravděpodobně ten režim má uchvátit Ukrajinu, když se třeba je mimo to i jako to demografické ředění tím populace. Takhle, Putinovi se, kdyby se mu podařilo zmocnit Ukrajiny, tak pochopitelně tam pořád máte nějakých 30 plus minus
milionů lidí, určitě by všichni neutekli, to znamená, tam by mu zůstal nějaký etnický jakoby fundament, který by minimálně ve střednědobém horizontu mohl spoustu těch problémů, o kterých jsem mluvil, prostě jakoby oddálit. Není vyloučeno, že tam je i tahle ta motivace, ale téměř bych jako tvrdil autoritativně, to nebyla hlavní motivace pro to, proč to dělal. Ale samozřejmě, jako vlastně tím, že teďka, že jako proběhla v uvozovkách ta referenda a minimálně na papíře Doněcká, Luhanská, možná teda ta takzvaně Chersonská, byť tam se přesně ani neví, jak to má být velký, ty oblasti, plus Krym, že budou součástí Ruska, tak jednak jim zase teoreticky stoupne počet obyvatel, takže se přehoupnou někde přes těch 150 milionů a Putin bude říkat, jaký demografický problém, podívejte se, my rostem. A samozřejmě jakoby tam bude větší tenhle ten jakoby etnický slovanský prvek. Takže jako, jo, to by pro něj byl jako vítaný bonus, to v každém případě, ale nemyslím si, že by to byla motivace, se kterou se tam jako šlo. Demokraticky jsou úplně stejný jako Slovensko. Máte pravdu, Ukrajina jako celek, přesně, ta je na tom v některých ohledech dokonce ještě hůř. Nicméně, když teďka vezmete těch opravdu několik milionů lidí a jakoby je připočítáte je k tomu Rusku, tak najednou se vám ty čísla, jakoby trend zůstane furt špatný, ale krátkodobě se ta čísla změní. Tak, prosím. Já bych celkem možná rozdíly, ale s tím způsobem souvisící věci. Vrátím se k tomu problému demokracie, já bych s tímhletím naprosto souhlasil. Mimochodem, Rusko tvrdí, že ruku v ruce s Čínou budou prosazovat teď jako základ jakoby nového uspořádání ve sféře mezinárodních vztahů, že budou existovat formace, které jako budou mít svoji nějakou vnitřní hodnotovou a politickou strukturu a budou existovat paralelně vedle sebe. Něco takového, co my jsme třeba měli v Evropě v roce 1975, když byly podepsány Helsinské smlouvy, kde tehdy ten východní a západní blok prostě řekli dobře, tak tady předtím probíhala nějaká druhá světová válka, ta nám v Evropě dala určité hranice, ty hranice my považujeme za stabilní, neměnné a budeme respektovat, že vy jste ta takzvaná kapitalistická a my jsme ta takzvaná socialistická soustava. Rusové by teď tohleto chtěli prosadit jakoby v globálu. Jestli se to povede nebo nepovede, to je samozřejmě otázka. Z našeho pohledu je trošku problém v tom, že já neznám žádný evropský stát, který by chtěl jakoby pro sebe se přihlásit k nějakému tomuhle tomu neevropskému modelu. Zatímco minimálně formálně je pouze 6 výjimek v současném systému mezinárodních vztahů zemí, které sami o sobě neříkají, že jsou demokracie. Prostě termín demokracie, ponechme teď stranou ten strašně komplikovaný obsah, ale termín demokracie je strašně jako v uvozovkách sexy. Rusové o sobě tvrdí, že jsou demokracie, takzvaně suverénní. Číňané o sobě tvrdí, že jsou demokracie, lidová. Jo, to je prostě, ty státy z nějakého důvodu si to vzali. Nechme se překvapit, jestli se to začnou jako by zbavovat a jak atraktivní nebo neatraktivní případně budou ty alternativní modely. Ale to je potom otázka, že jo, která směřuje někam jinam, než kde bylo vlastně to hlavní téma toho našeho dnešního povídání. Prosím. Organizovanou deníku N, Slovenská republika prošla referendem, takový jako poměrně rozsáhlý, kde výsledky ukazují, že více jak polovina Slováků by si přála, aby Rusko vyhrálo tu válku. Já si to vysvětluji jedině tím, že Slovensko má úplně jinou historickou zkušenost, než máme my. Slovenské politické elity komunikují směrem dovnitř do Slovensko, jako ke slovenské veřejnosti to téma jinak, než jak to komunikují naše elity. Mimochodem, kdyby u nás dopadly volby jinak, než jak dopadly, tak si umím představit, že i naše elity by mohly jako komunikovat to téma úplně jiným způsobem. Pro mě jedno z největších překvapení bylo ráno 25. února jako projev Miloše Zemana, který jako tam se z něj stal jestřáb, sice jako je opelichanej, ale přesto jako najednou jako to úplně otočil a začal říkat něco jiného. Slovensko tenhle ten jakoby šok nezažilo, takže já si umím představit, že by Česko vypadalo úplně jinak, kdyby volby dopadly jiným způsobem. A vždycky to na Slovensku bylo trošku jiný, nežli v českých zemích. Podívejte se už na reflexy třeba 68.
kde to tou českou optikou a slovenskou optikou bylo hodnoceno úplně jiným způsobem. Objektivně, ať se nám to líbí nebo ne, 68. to, co bylo zmařeno a to, co nastalo poté a co bylo nastaleno v důsledku jako invaze Varšavské smlouvy, znamenalo v jistém ohledu pro Slovensko emancipaci nebo posílení emancipačních tlaků. A s tím se potom vede, nebo tlaků, pardon, tendencí. A s tím se potom jako veze spousta dalších záležitostí. Takže jo, Slovensko je na tom úplně jinak, než jsme na tom my. My jsme na tom jinak než Poláci, ale jsme jakoby směrem k tomu Polsku. Zatímco Slováci naštěstí na tom nejsou tak jako Maďaři, ale spíš jsou jako bližší v tom prožívání. Naštěstí zase ne slovenská vláda, ale ta jako veřejnost bohužel to tak asi je. Prosím. Když byla tentát na Dugina, tak se mluvilo o ruských partizánech, tak jestli to opravdu existuje. A druhá otázka ještě, jestli vidíte nějakou šanci na změnu režimu v Bělorusku. Pokud jde o ten jakoby atentát, jehož obětí nebo cílem byl pravděpodobně Dukin, že jo, ale místo něj to byla jeho dcera, tak k tomu se přihlásila nějaká jakoby v uvozovkách partizánská organizace. Já jsem od té doby nezaznamenal žádný další její jakoby politický nebo faktický projev. To je všechno, co k tomu můžu říct. Jako tohleto téma jako jde úplně stranou toho, jako, čemu já se věnuju. Vím, že na sociálních sítích každou chvilku se ukazuje, že v Rusku jsou ty různý požáry, jako vlaky, kam každou chvilku vykolejí, který vezou vojenský materiál. A připisuje se to těmhletěm lidem. Jako to, že v Rusku existují lidé, kteří jsou nespokojeni s tím režimem, určitě ano. Ale jestli se už o nich v tenhle okamžik dá hovořit jako v uvozovkách o partizánech a jestli případně s někým komunikují, sorry, nemám nejmenší tušení. A pokud jde o stabilitu Lukašenkova režimu, no Lukašenko jako ten, jemu je zapotřebí přiznat mimořádnou jakoby schopnost lavírovat v tom jakoby velmi omezeném poli, které má k dispozici, protože a poněvadž on furt celou tu dobu lavíruje mezi Evropou a Ruskem. A vždycky, když už to vypadá, že nějaký ten tlak nevydrží, tak se něco stane a on tam je dál. To, do čeho se Putin uvrtal, tak to Lukašenkovi strašně pomohlo. Když se podíváte na to, jakým způsobem on s ním teďka komunikuje, to je úplně jiný Lukašenko než po těch letních jako protestech, že před 2 lety. Ale obávám se, že dokud nedojde k vojenskému zhroucení Ruska, takže to stojí, protože prostě to Rusko si nemůže dovolit další jako průšvih. A pro Rusy Bělorusko v čele s Lukašenkou je v tento okamžik prostě nějaká jistota. Takže já se obávám, že protože nevidím důvod, proč by se měl měnit v tento okamžik ruský režim, že to samé platí i pro režim Bělorusku. No, dobrý večer, já bych chtěl zeptat, jaká je pro vás šance, že Putin hlásí jako celoročnou mobilizaci. No, ona je otázka, jestli náhodou nevyhlásil. Jo? Protože on sice mluvil o těch 300 000 lidí, ale když se podíváte na to, jakým způsobem ten prezidentský dekret je formulován, tak to je vlastně mobilizace celoplošná. Tam je prostě napsáno, že jako je válka a že teda jako se budou tyhle ty věci dělat. Bod číslo, tuším, že 7, je tajný, tam jako by mělo být nějaký to číslo. A říká se, že tam mělo být 300 000, nebo oficiálně bylo deklarováno 300 000, ale že tam prý bylo napsáno 1 000 000. To znamená, v zásadě to je mobilizace, ale řeklo se, že nebudou povoláni sakum prásk úplně všichni, což by snad mohlo být až 25 milionů lidí, ale že bude povolán pouze 1 000 000, ale pro jistotu řekneme 300 000. Ale v zásadě v okamžiku, kdy tenhle ten dekret byl vydán, tak to ruskému státu teďka umožňuje jakoby bez větších problémů jakoby odvádět jakoby v uvozovkách civily do ozbrojených složek. Respektive oni teďka tvrdí, že odvádějí pouze ty muže, které mají za sebou už ten základní vojenský výcvik z nějakých předchozích let a podle toho, co se v těch konkrétních místech jako děje, tak vidíme, že tomu tak není. Do toho musím vstoupit, ačkoliv nechci, to téma je krásné, děkuji panu doktorovi, obdivuji, jak dokáže nepřetržitě mluvit, teda profík. Děkujeme za návštěvu, já tady před všemi dovolím panu doktora poprosit, jestli se nemohli sejít to znovu v nějaké, třeba po válce. V šest po válce. A zopakovat si to s tím, že budeme už všichni o trošku chytřejší a budeme vědět, co se děje. Díky moc. Já děkuju za pozornost, díky za pozornost. Děkuju. No, já bych se vrátil k tomu problému toho rozporu.
před asi 2,5 rokem se objevilo v čínské televizi zobrazení, jaká je představa Číňanů, když by Rusko bylo oslabeno a to dělení dopadlo v podstatě tak. Já si z toho pamatuju nejkurioznější, to, že Rusko sousedilo s Čínou, kde si na severu u Murmanska. A z toho mi vyplývá jedna věc, že třeba Číňani ty jsou poměrně dobrými prognostiky, počítají s tím ne, že by se Rusko rozpadlo zevnitř, ale že by bylo rozchváceno, no, že by prostě toho jeho oslabení a ono se oslabuje. A teďko dokonce závratným tempem, to, že navenek oslabeno, tak už se projevilo teďko třeba na tom setkání v tom Samarkandu, kde ti, kteří ještě před několika měsíci Putinovi projevovali povinnou úctu, tak tu povinnou úctu neprojevovali naopak. A rozdíl mezi přivítáním Xi Jinpinga a Putina byl tak propastný, že si toho všimli i jiné komentátory. Čili ono to vypadá, jako kdyby ten rozpad toho Ruska byl plánován zvenčí, ale nikoli ze západu, jak se teďko v posledních dnech vyjádřil, protože Medvěděv to bylo, ale je plánován odkud si z jeho východu. Takže že Číňani si dělají zuby nám podstatnou části, kde to je celkem jasný, dokonce byli tak velkolisí, že zvlášťou část by přenechali Mongolsku a tak, což je docela svým způsobem uspěvný. Jasně. Ale chtěl jsem jenom říct, že ta dynamika toho rozpadu Ruské impéria nebo Ruské federace by pravděpodobně ani tak nezáležela na tom plnutí zevnitř, jako z toho platu zvenčí. Já bych ten celkem nakupil pozornost na celkem dvě možná rozdíly, ale s tím způsobem související věci. Vrátím se k tomu problému demokracie a změny systému a tak dále. My zapomínáme na jednu věc, že ten způsob našeho pohledu na lidská práva, občanská práva a tak dále, je v podstatě velmi krátká záležitost, že si to vymysleli pánové kolem D'Alemberta a potom na druhé straně odsáhlo celé zakonatelé, ale předtím v podstatě to, čemu my teď říkáme demokracie, vůbec nikdo neexistovalo. V určité modifikované formě, krátkou dobu, kde si v 5. století před naším letopočtem, ale to je tak všechno. A tenhle ten koncept, který je v podstatě výjimkou v historickém vývoji lidstva jako takového, my najednou považujeme za univerzální, ale vůbec univerzální není. Nám se v něm dobře žije, protože nám dává určité jistoty, které v jiných společenských formacích nejsou nebo jsou trošku jinak nastavené. A to je jedna věc, jo, že prostě ta naše optika, proto se třeba Číňani s těmi skoro 2500 starým kohlucem jenom usmívají, když někdo přednáší lidských práv, protože oni v podstatě ta lidská práva dodrží taky, ale jiným způsobem. U nás je na prvním člověk místě občan, u nich je na prvním místě stát, ale není to zase až tak hluce rozdílný. Ale to Rusko je zajímavý, jak jsem říkal, zapratím, že dlouhodobě to prostě nemohlo dojít tomu rozvoji a ta kultura, ta fascinující kultura 19. století a tak dále, to byla takový pozvánku na v podstatě prohnilým povrchu. Ale ono to pokračuje. Ty současné problémy, nebo ten současný ruský narativ vychází z Ivana Ilina, který byl velkým obdivovatelem Hitlera a Mussoliniho. A na kterého navazuje v současné době
hyperideolog, který rozvíjí tu dosud myšlenku toho, té ruské všespásnosti a nadřazenosti Ruska jako takového. Takže tohle, co zaprvé ta netradice toho vnímání lidského práva a tady tyhle si fašistoidní tendence v tom myšlení té elity se v podstatě nějakým způsobem promluvila a to je to, že se to promluvím, co je to promluvím.